Ale musíme si dávat samozřejmě pozor na to, co děláme, když nesvítí červená, že? Ve studiu Games.cz začíná vysílání a nahrávání 98. podcastu Fight Club, který se, jak jistě víte, věnuje hrám, hraní a hráčům a někdy i tomu divnému světu, co je tam venku. Společně se mnou tady je Lukáš Grigar. Čau, Pavle. A Alžběta Havlová, ahoj. Ahoj, ahoj. A kluci Martin Bach a Petr Poláček přijdou, až uděláme rozhovor a budeme s tebou dělat rozhovor kvůli tomu, že ty jsi novinářka, pracuješ v Českém rozhlase na Radiožurnálu. Aha. Můžu si sundat boty. Můžeš si sundat boty. Tak. No, a zároveň jsi hráčka. Ano. A hrozně hraješ hry. Střílečky. Věnuješ se jim i v tom rozhlase a potom ještě, jak jsi říkala, tak jsi boxerka. Takže tak jako ne, jakoby profesionální, aby jsme to uvedli na pravou míru, ale je to takový spíš baby box. A proto si pozvala přijání do Fight Clubu, že dneska konečně přesně, teda tady někdo dostane do držky. Přesně, že to právě takhle krásně spolu konotuje. My si tady s Lukášem tam musíme dávat pozor na to, aby jsme tě nějak neurazili nebo nenaštvali, no, protože bychom se rádi dožili večera. Budeme se hezky konotovat, jo, prosím. My jsme tady, alež by to nedávno, měli Honzu Beránka, který je teď v Indii, po té, co zmizel z České televize, kde se věnoval hrám. Teď tady máme tebe jako člověka, který je na veřejnoprávním médiu a těm hrám se věnuješ vlastně i ve vysílání. A teď máme takovou situaci s těmi kluky z Bohemky, kteří jsou uvězněni v tom Řecku a ty jsi o tom nedávno dělala reportáž. Já jsem shodou okolností už i dneska ráno, ještě jsem volala té konzulce, jak to s nimi vypadá, tak kdyby to někoho zajímalo, tak ta stávka soudců bude minimálně do konce října, takže oni čekají na to vyřízení, budou čekat hodně dlouho a i přesto, pokud ta stávka skončí a pokud oni, jestli teda je nepustí, tak jestli je nepustí na kauci, tak mají pak už jednu jedinou možnost a pokud ta nevíde, tak prý na ten soud budou čekat dokonce až rok. A ta jedna soud. Jediná možnost, to je, ta že jedna Česká jedna republika možnost, ještě jedno to pošle odvolání. Jamesa Bonda a vytáhnuje ne, je to ještě jedno, nevím, že ještě jedno odvolání, ale říkala, že v tom Řecku se běžně na ten soud třeba čeká půl roku, 8 měsíců až rok, takže to je jenom takový posun, co v té kauze je, jinak jsou ve vazební věznici na tom Chiosu teď, kde mají být lepší podmínky. Nicméně ta kauza, když začala, tak samozřejmě mě to bylo hrozně líto, protože znám i některé lidi z Bohemky, kteří tam pracovali. A takže mě to hodně zajímalo i osobně, ale zároveň to byla právě i možnost jakoby připomenout ve vysílání čistě jenom úspěšné české hry. A to jsem byla, jakoby, je mi líto, co se stalo, ale zároveň jsem byla ráda, že můžu mluvit o Machináriu, Botanikule a prostě si s tím pohrát, o Mafii a tak dále. Takže to byla jakoby bohužel jedna z mála příležitostí, kdy se dá o těch hrách takhle mluvit. A tím chceš říct, jakoby, že na Radiožurnálu tam se tomu lidi nechtějí věnovat, nebo když ta možnost přijde, tak spíš takhle, je to na poradě zamítnuto? To určitě ne, ale musíme si uvědomit, že to je vysílání pro velkou masu lidí, že já nevím, 750, 800 tisíc lidí to poslouchá. Ne každý je hráč, takže já, když už se tomu věnuju těm hrám nějakým způsobem, tak musím myslet právě na ty obyčejné posluchače, kteří třeba nikdy nehráli žádnou hru, nebo skončili u Wolfensteina, když to přežili, nebo skončili u Solitéru. Takže já se musím vyvarovat nějakým termínům a musím to vysvětlovat jakoby polopaticky, ale tím zároveň zase jsou pak na mě naštváni ty opravdoví hráči, kteří jakoby to vnímají, takže já tomu nerozumím, protože to říkám takhle polopaticky, ale já musím myslet hlavně na tu většinu. Takže, ale měli jsme tam tady kolegu Petra Poláčka několikrát, když bylo E3, nebo prostě, když jsou nějaké takovéhle významné události, tak se tomu věnujeme, ale jak říkám, musí to být hodně, není to jednoduché, jakoby víc stříc všem a pak... Pavle, dej si to dá od nosu, prosím tě. Fúním, jo. Měl jsi to úplně na těsto mě, nebo jiníš spíš, jako jestli můžeš. Ale nic tady neděláme, jakože proč fúníš, jo, to. No nic. Ty když děláš rozhlasovou reportáž, tak vlastně o hrách, tak děláš reportáž v nějakém jenom zvukovém hlasovém médiu o věcech, které jsou obrazový. To přece moc dobře nejde dohromady, jako jak se taková věc může poskládat, aby třeba všechny ukázky z her, které se tam pustí, nezněly stejně, to znamená ratatata. Já jsem dělala třeba rozhovor s vojákem a s klukama, který hrajou Battlefield. A mají nějakou tu skupinu, teď nevím, jak oni... Jo, mají takový sprostý název, který já nemůžu říct vlastně. Tady můžeš, ale teď já bych ho ráda i řekla, ale vím, že tam konfiguruje nějakým způsobem... Vagina...
Vaginas, myslím, že se jmenujou. Vlastně Vagina dentata, vlastně, takže vagina není zase tak. No, ale točila jsem s nima, takže to bylo tak, že si vzal notebook normálně do studia a tu hru hrál přede mnou a já jsem to točila. On mi a říkal vlastně to porovnání, když byl v Afghánistánu a když hraje tu hru, tak jaký, že to je právě skvělý, že to je opravdu, ta hra je udělaná výborně i pro ně jako pro vojáka, že to není jako nějaký trapný, že opravdu se to chová jakoby celkem realisticky. Takže to šlo, že on to hrál, já ho natáčela a vypadalo to tak jakoby akčně. No a pak, když jsem dělala třeba teď právě ten profil těch úspěšných her českých, já mám tendenci mluvit spisovně na mikrofon, no to nevadí. Oni to přežijou. Jo. Tak ona ta Vinohradská je nedaleko, víš, právě, že jsem doléhá, jako se to furt aura táhne. Já to zkusím nějak trošku nespisovně, nicméně, takže jsem si třeba krátký zvuky nastahovala z YouTube k těm hrám, který nějak vystihujou, nebylo to právě jenom to střílený, ale nějaký hlášky typický, i když vím, že zase pro toho posluchače, který to nezná, mu to jakoby nic nedá, ale zase ten, kdo to zná, tak je, jo, jasně, to znám, to je z Army nebo tak. Takže se s tím dá různě zvukově hrát a je to na tom, na té práci úžasný, to, že se s tím můžu takhle jenom s tím zvukem vyjít. Jak často se ti podaří dělat nějakou věc o hrách? No, tak to bych měla takhle zprůměrovat, jo. Tak to je tak, to si mě teda ale položil těžkou otázku, já nevím, dvakrát za jednou za měsíc, za dva. A tak to je docela dobrý výsledek. To docela výsledek. Už jde. No, chtělo by to zase tam taky, jo. To jsem chtěla říct, že taky problém, aby to nebyla reklama. Jo. Ona, když vyjde nová hra, tak já jsem taky třeba, když vyšla nová FIFA, tak jsem tam taky byla, točila jsem, jak tam hrajou různý známí borci fotbaloví a tak dále, ale pak je blbý, když jako, aby to nebylo jenom o tým, musím tam dát i srovnání s jinou podobnou hrou, ale ono pak zase jako jiná ale podobná hra. Tohle si do toho teď možná chtěl vstoupit, to byla i ta debata ohledně České televize, když tam zrušil ten pořad Gamepage a proč jako tam nemůže být nějaký herní pořad, tak jeden z argumentů, který tam ten Friedrich uváděl, tak bylo, že jako aby to nebylo vlastně reklama a takhle. Proč jsou v tomhle ty hry tak specifické, nebo tohle se děje i v jiných jako odvětvích, přijde, když prostě je premiéra nového filmu nebo nějaký divadelní hry nebo nějaký opery, tak normálně máš jako reportáž. Proč je to vnímání takhle jako. No, To je, to sama se ptám, ale takhle, no. My s tím máme jako problém u veškerých těchto věcí, no mě třeba zaráží, že tam není problém třeba u iPhone 5, že jo, nebo u jakýhokoliv produktu od Apple, taky to je zvláštní, je to že, jakoby, že jako jo, vyšel nový iPhone, tak jako to, tak zase vždycky se to snažím vyvážit aspoň, jo, ale je tady i Samsung, je tady i tohle, aby člověk prostě nějakým způsobem to vyvažoval. Mělo by se to tak dělat, no, bohužel ne vždycky to vyjde, ale my se snažíme opravdu na Radiožurnálu té reklamě hodně vyhýbat a spíš se věnovat věcem třeba, které jsou charitativní a tak dále, tak těm se věnovat, jo, když ta hra je spojená s něčím charitativním, tak dejme tomu, ale to nevím teda. Tak už je to v pořádku teda. Jako, tak je to jakoby veřejnoprávní. Když to bylo Botanikula, že nějak jako začala sponzorovat to, aby se nekáceli amazonský pralesy nebo něco takového. No tak třeba to je zrovna no, téma pro nás. Aby to nebyla reklama na nějakou dřevařskou firmu. No. Já teď jako do toho jenom vkročím pro ty, co se na nás dívají. Kdybyste se chtěli Alžběty na něco zeptat, tak se ptejte do chatu, Lukáš to bude sledovat, protože Bětka nás opustí, až doděláme rozhovor a přijde na klušou ty kluci. To byl ty, ne já. No já si to právě vypnu, tak. A jenom ještě ještě jsme se včera trošku bavili o tom, jak reakce těch posluchačů. Jak jsem ti říkala, že jsem měla v roce, asi jsem teď zjistila, bylo to v roce 2004, jsem měla vaše téma o tom, jak počítačové hry působí na psychiku mladých a jak jsme si říkali, když vidějí to střílený, tak vyjdou do ulic, budou střílet taky a že pak to nějaký server, jsem ti říkala, převzal a hrozně se mi tam smáli, tak jsem zjistila dneska, že to byl server Games.cz. Jaký, že to byl rok? 2004. To je v pohodě. Ale to je to tam furt je, ale myslím, že ta diskuze už tam snad není a vím, že jste tam měli ze mě hroznou srandu, takže to jenom jsem si tady chtěla teď jako vám říct. A to je zvláštní, že prostě ty hráči jako komunita prostě reagují dost často nepřátelsky vůči tomu, že se vůbec o těch hrách mluví. To je právě škoda, místo aby byli rádi, že teda médiu. Se tomu věnujeme takhle celoplošně nebo něco a místo aby třeba by napsali e-mail, hele, dobrý, nicméně příště by to chtělo takhle, já když bude štít, tak budu tvůj respondent příště. A to mi přijde škoda, protože já bych klidně ráda se s nima sejdu. I takhle teď třeba lovím respondenty na Twitteru nebo na Facebooku a často se setkám s těmi strašně zajímavými lidma, i co se týče her. Takže spíš bych byla radši, kdyby ty lidi reagovali takhle, jako vytkli mi teda, co bylo špatně konkrétně a zároveň nabídli, jak by to teda mělo vypadat. Jo? Ale tak znáš to, tak je to se vším, nikomu se nezavděčíš nikdy. Já jsem ti to uvedl tady, jako že jsi hráčka, velká hráčka a
většinou, když holky kolem mě hrajou, tak dost často jsou to takové věci jako Farmville a Sims. Mm-hmm, a tady tyhle ty záležitosti. A ty jsi mě překvapila, když jsme si povídali včera tím, že jako hraješ ty FPSka, že to je pro tebe to nejvíc. A na to se tady ptá někdo, jako proč máš vlastně ráda střílečky, Kýs? Proč mám ráda střílečky? No to já bych sama ráda věděla, ale prostě tak to bylo odjakživa, jak jsem si zahrála poprvé Wolfensteina, pak Duma, pak Duke Nukem a tak dále, když to takhle vezmu hopem, tak mě to vždycky prostě strašně bavilo, ale možná je to asi ve mně nějaká skrytá agrese, kterou mám, možná právě proto i boxu, kde se vybiju a nejsem pak agresivní v reálu, protože tam to všechno schytá ten pytel a myslím si, že to možná i souvisí i s tím, že jakoby mě baví trošku to násilí, ale jenom teda virtuálně a ty střílečky prostě nevím, sama nevím. Ale nevím, proč je to vlastně, takhle jsem se nad tím nikdy nezamýšlela. Jako zkoušela jsem hrát samozřejmě jiný hry, snažila jsem se hrát i Sims, ale prostě mě to nebaví, já potřebuju tu akčnost, aby to bylo rychlý a právě. I pak mě třeba vadit, třeba Metal Gear Solid mě strašně bavil, ale kolikrát prostě jsem měla trpělivost na to prostě se jako měnit a teď jako někam no, jako jít pomaličku, prostě já mám ráda 10 minut sedět ve stínu a čekat, no. No to prostě úplně nesnáším, já potřebuji, protože jsem netrpělivá, potřebuji rychle někam nalítnout, prostě to tam vymlátit a zase jít dál, jo. I když jako, no, takže Call of Duty nejvíc u mě teď jakoby to... Tak to by se teda s náma asi úplně nerozuměla, jako co se týče žánrových preferencí. Nicméně, JFK Player se ptal přímo, jak dlouho už vlastně teda hry hraješ a jestli máš jako jednu konkrétní, který si začínal, jestli si vybavíš, jako, jestli to byl ten Duke nebo něco. No to byl ten, to byl jasný, že to byl ten Wolfenstein. Jako, Wolfenstein a v té době to byly Vikingové, že jo, byly to takový ty skřeti tři, jak tam chodíš, Goblins. Třeba i. No, takže to já to bylo, jsem, to bylo, že, já jsem 80. ročník, no, takže kolikátej, 94. První. 90. Goblin jsou starý. To jsou starý, jak ještě dřív, tak ježíš. Jsme mě, začínali tak to, všichni, no. No tak to bude takhle dlouho, no. No. Hele, a když se tak pohybuješ mezi holkama nebo svýma kamarádkama, tak jako rozumíš si s nima na úrovni těch her? Ne, já se o tom asi s nima jakoby povídat moc nemůžu. Když už nějaká má doma třeba PlayStation 3 nebo Xbox nebo něco, tak na tom hraje jakoby něco jiného než já, takže zase vždycky skončíme u těch chlapů, no. To se týče teda toho rozhovoru, ale já jsem místo toho Xboxu. Já jsem se právě třeba snažila pak třeba na Facebooku kontaktovat ty Asus Ladies, co hrajou za, myslím, nějak závodně něco. A jakože bych se tam jako nějak mohla vylejvat srdce s tímhletím, ale tak nějak to neklaplo. No. Takže kdyby byla nějaká slečna, která by si chtěla povídat o střílečkách. Ale znám jednu, která se jmenuje z okolosti Alžběta, myslím, že taky má ráda spíš jako akční hry, tak jako to by třeba, se možná no, ale já, my se pak mohli udělat třeba nějaký jako blogísek nebo pořad. Blogísek pro lidičky. A plus A hrají. Dvouáčkový jako hry, to jsou, ne? Tříáčko je dvouáčko. Hele, z poslední doby, ty jsi tady jmenovala teda ten Battlefield nebo Call of Duty? Battlefield, no, teď se jako přiznám, že mě zase tak jako úplně nechyt, ale já nevím. Proč jako vlastně, takže jsem se furt vracela k Black Ops. Prostě... A hraješ jako tu kampaň nebo to hraješ online? Hraju online, určitě, jo, online s těma 13, já teď říkám 13 letý chlapečci, jako si tomu dělám hroznou srandu, baví mě, protože mám zaplej taky mikrofon a baví mě se s nima strašně hádat. A je to strašně srandovní, když jako na ně začnu ječet tím ženským hlasem, jako ať mě nechají bejt, že jsem matka od rodiny. Mě už furt nezabíjej, že si chci zapařit. Tak je to takový jako vtipný, to mě baví. A byla nějaká hra z poslední doby, která nebo z posledních let, která nebyla akční, ale třeba tě jako, nevím, v tobě vyvolala něco? Uncharted, ale tak, to taky zrovna. Uncharted mě to taky, tam mě se zase líbí, jak se střídá to střílení s tím lezením a tak dále, ale taky je to teda hodně akční, to mě hrozně bavilo. A třeba Heavy Rain, no ale ten byl, no tak... No co bylo za Heavy Rain? Heavy Rain byl úžasný pro mě, nádherný zážitek, určitě, jenom přemýšlím nějaká neakční hra, kterou jsem hrála, no s dcerou hraju ten na PlayStation 3, ten iPad, tedy a ne iPad, ale iPad to zvířátko, jak člověk meje, tak to je díky ní aspoň, ale já se jako snažím vybavit nějakou, ne, prostě dostávám pravidelně a to jsem chtěla říct, že já mám, kdyby to chtěl někdo vidět, tak mám svátek 19. listopadu a to vždycky skoro vycházejí ty novinky, které mě baví, takže Assassin a tak dále, tak to vždycky jako dostávám k svátku právě nově vyšlou hru. No tak musím se s tím něco udělat, třeba se to povede skrz tady ten podcast. Třeba uvidíme. Ty jsi říkala jako matka od rodiny, že tvoje dítě přišlo do kontaktu s hrama už jako v nějakém velmi raném věku, pravděpodobně v 6. nedělí, že jo, nebo jsi říkala. No, to vy na co narážíš, tak já jsem v 6. nedělí, protože to 6. nedělí opravdu není sranda, tak já jsem ho trávila tak a zase skvělý je, že to dítě teda hodně spí, že člověk ho nakojí, uloží a tak já jsem hrála Quakea 4 a Prey.
v 6 nedělí. A to mi jako musím říct, že mi to ten čas jako mi hodně pomohlo. A bylo to zvláštní, jak to malý miminko tam za mnou spalo. Já jsem tam střílela, tak to. Já mám pocit, že tohle není moc neobvyklý, protože náš kamarád Radek Friedrich, tak ten jako se svým novorozencem hrál Dead Space, tuším, jako, takže ho měl položený ho v náručí a kydlil zombíky, že jo? No tak to, to já myslím, že to je v pořádku, ale na druhou stranu asi bychom se měli dostat k tomu, že není dobré malé děti vést tímhle těm hrám, to já určitě s tím nesouhlasím. Jakoby... Jak se na tenhle tomu problematiku díváš, teda jako matka, která má dceru, vlastně víš, že jako k těm hrám ta dcera přičichne? To je špatně, špatně. Já když třeba, když spala přes den a já jsem hrála, já nevím co, třeba prvního Assassina nebo něco, ona přišla a je, co to hraješ a to, že se probudila, už byla trošku větší, tak já jsem to vypla, prostě já jsem nechtěla, aby to viděla. A myslím si, že to určitě, určitě není dobrý přístup těm dětem dovolat hrát tyhle hry. Já jí dovoluji hrát na iPadu hry, pro děti vždycky teda kontroluju, co hraje. No to jsi mi dneska ukazovala perfektní to, Google, to, jako to běží. To bych se, nevím, jestli chceš k tomu. Klidně k tomu něco dodej, protože to bylo tak překvapivý, byl takový twist jako v té hratelnosti. To bylo, to je fakt, že teda, nevčky, tak bychom nezapomněli, co jsem říkala, tak já to teda řeknu, že jsem si stáhla přes App Store dneska hru Little Wolf Game, česká hra od Clever Foxu, a tak si tam skáču s tím vlkem a ty tam ty ptáčci, jaký modrý, ošklivý, těm se člověk musí vyhýbat a zachraňovat zvířátka, no a pak jsem si klikla na něco o mně, myslela jsem si, že to bude o tom vývojáři, ale dostala jsem se na stránky kandidáta do Senátu Miloslava Vlčka, takže, takže už teď člověk pak pochopí ty modré ptáky a tak dále. Já jsem říkal, proč ty modrý ptáci byly, a no, proč je to tak důležité. Více jak tomu, jakožto ze svého postu veřejnoprávního novináře nemůžu říct, jenom, že to bylo takové zvláštní. No a abych to dořekla, tak určitě to dítě vůbec ty hry, já jí to dovoluju hrát, nicméně opravdu takové ty odpovídající jejímu věku. Hmm. Tak bych to shrnula. Rozhodně se mi nelíbí, když šestiletý kluk hraje Call of Duty, to je jako nesmysl. A pro tebe jako pracující matku to musí být hrozně těžký uhlídat, aby se to, aby se dcerka nedostala třeba k něčemu, že skrz ten iPad, se, ať no, už no. To jsou teda nějaký jako hry, které by třeba neměla vidět ještě ve svém věku, nebo některé jiné věci. Tak tam takový divočárny zase moc jako asi nejsou, ne, no, na těch internet, přes internet. No právě, že na tom iPadu se mi takhle dostala na porno, no, že koukala, hrála něco, pak si pustila YouTube, ona si tam už umí, má tam v paměti uložený nějaký šmouly a tak. A najednou koukám na taková zaujatá 10 minut a koukala na animovaný porno, dost tvrdý teda, takže to bohužel prostě no, se stane. Mluvili, přitvrdili, no, tohle byl nějaký Lucky Luke, ale pak se samozřejmě musela čelit těm dotazům. Byly to modrý postavičky, tím pádem jako to byl odkaz na jiného kandidáta do Senátu. Tam mě pak sexuolog doporučil, že mám odpovídat jenom na to, co se mě zeptá, nemám to jako s ní rozebírat, ale tak když se mě ptala, proč ten pán lízal 3 pipinky najednou, tak... To, ale takže jenom bacha na to, nenechává dítě samotný s iPadem teda, ale... Radši tam zapnout ten rodičovský zámek, že jo? A přesně něco tak, takovýho. Přesně tak. No, já myslím, že doba, kterou jsme si spolu měli povídat, tak nějak tak pomaličku, ono to hrozně utíká, no. Ale jenom řekni, na co se třeba těšíš za hry, teda, který je vyjdou tenhle ten rok? No tak je 10.10. má vyjít něco ke Call of Duty, ne? K Black Ops, ne? Nebo myslím si, že něco... Jo, tak to přílepek. my jsme nejsme ty dobrý kucí, který by tě na to odpověděl. No, myslím, že něco, to jsem se jako koukala, to by mě zajímalo, a ten Assassin, že jo, no, tak na to se jakoby těším, ale furt doufám, že kolega z práce, který mi slíbil, že mi půjčí Red Dead Redemption a Skyrim, protože k tomu jsem, jak jsem teď nepařila přes léto, tak jsem se vůbec nedostala, takže spíš se těším, že mi půjčí tyhle ty dvě hry, které jsou prej fakt super. No, my bychom ti taky určitě mohli něco doporučit. Myslím, doporučit, já Dark říkám, Souls. No, tak to nevím, jestli je... Je, je, to je v pořádku. No, jako zároveň to chceš doporučit, zároveň víš, že to tomu člověku, pokud se... jako do toho propadne, tak jako mu to teda sebere kus života. Zkazím to život, no. Ne, to bych neřekl, mu zkazí, ale změní. Ale já jsem přemýšlel, jestli bych s tím mohl doporučit Dishunred, protože to je hra, kde sice máš jako a je dost jako stavěná na to, abys čekal a plížil se a tohle, ale zároveň tahle postava je zabiják. A můžeš to jako jít takhle skrz, jo. A nevím, ale jestli to je prostě ten zážitek je potom tak dobrý, jo. Já si to nebudu představit, protože já jsem prostě pravý opak toho hráče. Ale jasně, ten hráč, který jasně, ale jestli tam je opravdu takový silný příběh, jako třeba u toho Heavy Rainu, tak mi to teda opravdu jakoby nevadí jasně. Zase jít nějakým způsobem pomalu. Jo? Ale... A ten svět je hodně jako je teda unikátní, ale je to, jako, je to FPS ale, v podstatě. Jo? No totiž, ale... jak bychom se zase rozkecali, je to tím, že já zase nemám tolik času na to, že když už jasně, to, jo. Že jo, takže prostě potřebuji rychle šup udělat nějaký level jeden a od toho, ne, právě, že bych u toho trávila noc. Toto. Ale já už budu ticho, viď, tak... Ne, klidně povídej. Ještě jako to se teď o tom hrozně mluví, o tom Dishonored. No, to taky
jako možná bude jedna z nejlepších her. Aha, aha. To vypadá, ty lidi, co to dělají, tak to jsou třeba lidi, kterými osobně máme dlouhodobě rádi, nebo dlouhodobě máme rádi tu filozofii, se kterou oni ty hry dělají, protože dělají takový právě. Že a co dělali třeba ještě? Ale dělali Deus Ex, jestli ti to něco říká. To, Ark Svatovis. To je taky FPS, Ark Svatovis je takový RPčko. Oni dlouho nic neudělali, nebo měli takovou jako pauzu. Ale ten svět vypadá prostě, já nevím, jestli znáš Bioshock? No jistě. No tak hele, se ti líbil Bioshock? Líbil, hrozně. Protože to je hodně podobný v tom smyslu, že si to můžeš hrát dostra po svém, můžeš to hrát i akčně a ten svět je velmi velice unikátní. Jako ten svět je prostě, to, co jsme z toho zatím viděli, už jsme to i chvíli hráli, tak jako je to prostě o nějaký ty levely, dva levely vejš nad tou standardní produkcí ve smyslu, že prostě to dělají výtvarníci, kteří jsou fakt jako výtvarníci, hudbu k tomu dělá někdo, kde je fakt prostě teda hudebník napadnutý, je to celý od začátku do konce. Vkládáme do toho velký naděje, no, tak doufáme, že nás to nějakým způsobem nesklame. To by mohlo být kulervoucí, že? No, hezký. Ale v každém případě nevím. Aby jsme tě neskazili, až teď přijdeš zpátky jako na Radiožurnál, tak aby si neuděl. Mluví nespisovně, viď? Přesně. Ty, mají tři vagíny. A já jsem se to musela tady užít, protože tam nemůžu. Že? Tak snad to, tak to vystříhnete, když tak. No jasně. Vypípneme. Ale že mi to, tak my ti mnohokrát děkujeme, že jsi tady takhle stavila. Ano. Ptá se někdo na něco ještě? Už ne. Už se nikdo na nic neptá. Dobře, škoda. A já doufám, že to není naposledy, nebo nebylo jen jednou, co jsi tady byla, že třeba za měsíc nebo za dva zjevíš znova, třeba potom Assassinovi, to by bylo takový hezký. Nebo potom Dishonored, to by bylo zajímavý vidět právě někoho, kdo by to hrál úplně jinak než my, protože my se tam budeme plížit, čekat tam 10 minut, že jo? Jasně, ale že by tam projde všechno pro boxu, bude to vyřešený. Jo, jako bylo to příjemné, ale bylo to krátký. Tak právě to musíme nastavit ještě v nějakém tom dalším podcastu. Tak jo, tak takže můžete mnohokrát díky. Můžeš za málo do kamery případně. Ahoj, mami. Co to máš na sobě? Alžběta odešla, Petr a Martin přišli. Čau, kluci. Nazdar. Čau. My jsme tady na začátku podcastu vynechali servisní okénko, protože jste tady nebyli a my jsme o tom s Lukášem nechtěli moc mluvit, ale teď přišel váš čas, abyste řekli, co bude na Games, co nebude na Games a samozřejmě ideálně, aby jsme začali týzovat, co se stane s Fight Clubem číslo 100, protože už je to za 14 dní. Tak já vemu napřed ten, co bude a nebude a podcast je spíš na vás, protože jste hlavní organizátoři. Co vlastně bude na Games? Lukáš mi dneska dával několik videorozhovorů, co máme ještě z Německa, z DCčka, co je tam vlastně? Je tam, já to vezmu tak jako postupně, je tam Dark, takový jako stručný rozhovor, je tam DayZ, ten je super, tam samozřejmě s Deanem Hallem, který tam na konci prozrazuje svoje plány do budoucna, který míří hodně vysoko. A je tam Rome, ku podivu nejdelší z tady těch tří rozhovorů, je to přes 7 minut. Rome s otázkami inspirovanými... Alešem Smutným. Alešem inspirovanými, ano. Volně. Je tam ještě Splinter Cell, samozřejmě. Je tam jo, ten tam někde čeká. Je tam Splinter Cell, ten vychází dneska, ten mimochodem večír. Pro ty, co nás sledujou online... A ještě jsou přípravy pár, ještě asi myslím, že tři tam jsou rozhovory ve frontě na o titulkování. Jsou přípravy, Pavel momentálně ode dneška nebo včerejška hraje XCOM, review verzi. No. Která vyjde příští týden recenze, jenom tak jako upozorňuji. A co tam je? Je to boží. Dneska teda pro ty, co nás sledují online, tak vyjde recenze Career Commandu. Který zároveň točím, můžu teď jako prozradit. Který Lukáš točí na video recenzi. O kterém ještě vyjde rozhovor také, který jsme točili minulý týden. Taky. Čumím, co všechno děláte. Víš, no teďka se tady propadá studem. Jako. On jak říkal, já jsem vedle pracoval, je štítkoval. Já nic netočím, o nic nepíšu. A ještě tady máme takovou jednu svou takovou osobní omluvu, neomluvu. Dneska skutečně odejdou ceny z podcastu asi za poslední měsíc a něco. Jako nezlobte se, já tam fakt na tu poštu s tím musím jít sám. A fakt jsem to nestíhal, takže... Možná takže, by bylo lepší, kdyby ty lidi si pro ně chodili. Ne. Artbook Zaklínače, co tam je? Pak jsou tam ještě ty různý... To bylo prostě všechny ceny za poslední asi 4 nebo 5 podcastů. Včetně toho za ten minulej. Tak dneska... A za ten dnešní. A za, teda jo, za ten dnešní, tak je dneska hodím... skutečně na poštu, takže jako... Dobrá. A já jenom teda přesadím v omluvu, jak se někdo ptal, videorecenze Borderlands. Hele, z videorecenzí Borderlands je to tak, že Lukášovi prostě momentálně nejde ta PC verze. Uvidíme, co dneska, až se pořeší internet. To je druhá věc. Se pořeší internet. Nějak to každopádně pořešíme, bude trošku později, ale určitě prostě bude.
A pak tady máme samozřejmě první informace o tom Fight Clubu číslo 100. Martine, jak to teda bude? No, vy už jste to tady asi myslím nějak jakoby naznačovali, nebo aspoň co jsem teda tak zjistil v diskuzích někde v těch minulých Fight Clubech. Náznaky. Nakonec to prostě teda uděláme tak, že bude to teda v kinu Oko, Bio Oko v Praze, ale nebude to v žádném sále, ale bude to v takovém, jestli jste tam někdo byli, tak je tam takovej balkónek, nebo já nevím, jak tomu říct, prostě vejde se, bude tam jakoby limitovaná kapacita pro nějakých 30 až 40 lidí. Uděláme na Facebooku event, na který se prostě budete moct přihlašovat. To znamená, bohužel, jako troll diskuzní se nedostaví, že protože ten Facebook, myslím, nepoužívá. Ale jakmile tam bude teda prostě nějakých těch prostě 40 lidí, tak to uzavřeme a nebude se moc přihlašovat nikdo jiný. Prostě nebudeme moc zaručit to, že se tam prostě vejdou všichni. A podle toho, co jsme tak sondovali, vlastně taky na těch sociálních sítích i v diskuzi na Facebooku, tak to vypadá, že tohle byl tak zhruba ten zájem, prostě, který jste o tom měli a nechtěli jsme úplně zamluvit celý sál, aby tam pak seděli první dvě, tři řady prostě plný a zbytek kina byl prázdný. A snažíme se, teď už začínáme obvolávat nějaký hosty a určitě tam budeme víc než my čtyři, určitě si tam prostě pozveme ještě nějaký další lidi. Plus samozřejmě to, že je tam omezená kapacita, tak neznamená, jako že potom tam nezůstaneme někde na baru, že jo, a nebudeme dál jako jasně, veselé pokračovat. Je omezená kapacita toho balkonku, prostě, jakoby kde se prostě nevejde k sezení. Takže pro ty, pokud byste se tam nevešli, tak mám prás návrh, sedněte si tam dolů, jako prostě chlastejte tam mezi tím, co my tam budeme krafat, a my se k vám přidáme, aspoň budete jasně, veselější, že budete už ožralí, takže. Kýs se ptá, jestli to bude streamovaný. Už jsme to vyřešili? Streamovaný v tuhle tu chvíli si myslíme, že to bude. Musíme tam zajít a vyzkoušet, jak rychlou Wi-Fi, případně kabelový internet tam mají, což uděláme v průběhu tohohle toho nebo příštího týdne, ale řekl bych, že ta šance je tak jako 99,8%, že takže to bude streamovaný. 85 radši řekneme. To je asi všechno, no. A jinak teda to datum je 20.10., je to sobota a pravděpodobně ten čas ještě upřesníme, ale v tuhle tu chvíli to vypadá, že bychom začali někdy ve 14:15, respektive v 14:30, protože z toho baru v Oku později vlastně odpoledne doléhá poměrně hluk nahoru, takže chceme, aby vlastně to bylo co nejčistší, jako co se týče záznamu, tak proto začínáme takhle brzo. A teď jako prostřih, poznejte nepřítele z Dark Souls, Petře. Ty vole, co děláš? Dělám nepřítele z Dark Souls? Mimik, ne? Co? Jsem si čurnul. No a vidíš. Aby si měl radost. Jemu se z toho zamknul. Už je odemčenej. Tak to je ten Fight Club stovka, my o tom příště ještě řekneme více informací, už takových těch upřesňujících, asi bude už i ten event na Facebooku. A Martin by tady rád zapromoval možná ještě 4Games dotazník. Jo, to je jedna věc, kterou jsem si chtěl udělat takovou malou soukromou reklamu, nebo reklamu, prostě takovou prosbu jsem tady chtěl říct, prostě pokud máte chuť a čas a nějakých prostě 5 minut tomu můžete věnovat, tak jestli byste mohli vyplnit dotazník, který je připravený na vlastně facebookových stránkách asociace a byl link i na Gamesech v Bleskovkách a i v různých, i na různých dalších webech, který se týká 4Games. Ať už jste tam na té výstavě byli nebo nebyli, tak jsou tam jakoby připravený, je tam připravený větvení pro obě dvě tyhle možnosti a můžete dát vědět, proč jste tam nebyli, nebo případně pokud jste tam byli, tak jak se vám tam líbilo, jak se vám líbily ty jednotlivé stánky a takhle. Já teď budu dělat někdy, já nevím, příští týden prostě nějaké vyhodnocení té akce a tohle by mě dost pomohlo. Čím víc hlasů prostě tam seberu, tím lepší to bude. Takže díky. Je to jako zaklínač, že to větví prostě. No, je to takový větvený dialog, interaktivní dialog. Je věc, že to dělal já Martin v Adventurista. Ne, vlastně. já jsem byl na přednášce Jarka Koláře, jako jak psát interaktivní dialog a tam podle tím jsem se jako inspiroval. To by bylo pro servisní okýnko všechno. Už jsou tady ty
novinková témata a první z nich mě poměrně překvapilo, dozvěděl jsem se to včera, bude vycházet Mass Effect Trilogy kompilace, která nabídne všechny hry z té trilogie, včetně toho prvního pro majitele PlayStation 3. Ale je to taková kompilace, nekompilace, protože vyjdou ty velké hry, vlastně ty kórový, ale nebudou tam DLCčka. No, některý tam budou. A na základě čeho se u takové věci, já jsem vždycky považoval kompilaci za něco, v čem je jako všechno, co se k té hře kdy udělalo. Já jsem tak nějak, jak jsem včera psal ten článek, ono spíš to asi nebude teda kompilace, bylo nám jakoby na Twitteru, nám chlapci z EA v zásadě bylo vysvětleno, že to není jakoby pro nás, jakoby, že to není kompilace. Remitenda, kterou svázali prostě duct tapem. Že to bude spíš jakoby... Ne, že je to prostě jakoby pack pro začátečníky, pro lidi, kteří jakoby neviděli nikdy Mass Effect a nevidí, co to je, že si můžou koupit všechny tři díly najednou. No. Nicméně je fakt, že prostě je to prezentovaný jako, to... jako kompilace a člověk by to tam tak nějak čekal. Jako. Jo. Že prostě chybí tam v podstatě placený DLCčka, samozřejmě z trojky, že jo? A i ty nejlepší, nebo všechny placený z dvojky, jo? A ať už teda to je pro koho chtějí, tak buď to teda zvolili špatnou formu komunikace, jako navenek, že jo? A nebo, a i tak mě to prostě přijde divný, jo? Jako, i kdybych jako nikdy nehrál Mass Effect a byl teda ten nováček, že jo, v podstatě, a chtěl si to koupit jako trilogii, a tak tam prostě budu chtít jako všechno, že jo. Nejenom jako nějaký výběr, samozřejmě chápu, že jako chtějí ještě na tom vydělat, že ty lidi si pak nakoupí ty DLCčka, ale v tom případě mě tak trošku uniká smysl toho, proč to dělají už teď, proč to neudělají třeba za rok nebo za dva, až už prostě ty DLC. To oni možná udělají novou edici, jako ještě, víš? No to jo, no, ale tak jako i u těch filmů je to takový, že když to už... Lukasovská škola, dobře, ale i když už udělají to první, jo, u těch filmů, tak tam dají z toho filmu jako v podstatě to hlavní, jo. Pak už to nastavují jenom nějakýma jakoby rozhovorama dalšíma a tak dál, jakoby s těma filmařema, jo. Ale, no, blbě se to porovnává. No ne, tak je to prostě jako když byl třeba Pán prstenů trilogie, jako kdyby si pak vyšla kompilace prostě té trilogie a ty bys si musel dokoupit ten extended obsah, jako jo, prostě, nebo něco prostě takového. Je fakt, že prostě účel těch kompilací je většinou chci to mít všechno v jedný jakoby no, krabičce, jasně. Že jo. Jako, připadá mi zvláštní, jakoby, nebo nechápu moc, jaká by měla být motivace člověka, který jako mi Mass Effect doteďka po tom veškerém hypeu prostě za ty, já nevím, 5 let, prostě, nebo jak dlouho to prostě vycházelo, ta série, tak si to nekoupil. A teď, pokud by se teda náhodou rozhodl s tím začít, tak proč by si nekoupil za 200 třeba ten první díl? A nezačal s ním a zjistil, jestli se mu to bude líbit nebo ne, než si kupoval prostě za litr celou trilogii. Jako, v případě majitele PlayStation 3 jako, je to celkem... Že, jasně, jako u PS3 je to trošku specifický případ, ale u těch ostatních jako... Prostě spolíhají. Nevidím jakoby tu motivaci pro ty lidi. Jako. Protože spolíhají na to, třeba... že si to koupí ty lidi, kteří si přišli kompilace a pak třeba, ať už to hráli nebo nehráli, že tak si říkají, aha, ono k tomu ještě nějaký DLCčko, jak si to koupím taky. Prostě no. Rageou, no ty vole. Jo, jako tak rageovat se dá, tak aby to dávalo tak smysl. Tak reedice je prostě přece úplně normální, jako... Jo? Normální způsob jako prodeje, to je prostě v pohodě, že jo, jako... Ale ne, prostě tímhle způsobem, jako já to osobně, jak jsem napsal v článku, tohle mě prostě hlava nebere, ať už jako ten motiv je k tomu jakýkoliv, jo. A pak se prostě i jej diví, když to teda převedu trošku do takové bulvárnější roviny, že pak se i jej diví, že na ně kóroví hráči prostě jako nadávají immerware, že jo. Protože jako těmadle krokama, který teda jakoby ani se nepokouší nějak vysvětlit, že tak to není pro vás, to je prostě pro tady tuhle skupinu, těmadle krokama se jako kladný body fakt nezískají, že jo, a můžou se snažit. Je u toho aspoň postavička Shepherda? Neviděl jsem, jako na tom oficiálním obrázku není. Aha, tak ty jo. Tak Shepard může být kdokoliv, jak můžeš udělat postavičku? No tak dobře, jak někoho, kdo nemohl být. Něco jako Sochuliary Cimrmana, s takovou tu rozmazanou hlavou. Ne, třeba mýho Shepard, aby tam... Nebo že by si mohl dolepit, jako víš co. Zkombinovat, jo, že by ti to mohli takový malý fousky, že jo, prostě jako jiný... Jizvičky. Jizvičky. To už by byla motivace to koupit, ano, ty vole. Možná by tam ty hry nemuseli být. Model Hobby Edition. No ne, nebo návod na vyrobení 3D tiskárny, že jo, a potom napojit do Mass Effectu a nechat si vytisknout svýho Shepherda. No přesně. Proč jako... ne? Tyhle takových nápadů tady. Ty. Právě, no. Přesně. Nás by se měli příště zeptat, než něco takový. Vzhledem k tomu, že ty máš tričko Normandy, tak tebe rozhodně. No tak je. Ale je takový už jetý. Já ho mám teda taky, ale jenom mám ho na spaní.
Kdo se snaží rejžovat tentokrát na Kickstarteru, Martine? No, na Kickstarteru se snaží rejžovat Tom Hall. Já jsem spíš chtěl, aby si udělal nějaký vyděšený křik, jakože padlo slovo Kickstarter. Ale tak jako já to zase tak jako neprožívám, to jenom minule byl takový vtip. Jako, hlavně se mi to hodilo, že jsem zrovna potřeboval odejít. Kdyby bylo nějaký jiný téma, jako, tak řeknu, že o tomhle tématu se nebudu povědět. Tom Hall se snaží režovat na Kickstarteru, což mi připadá... Společně s Brendou Bradwaitovou. Což je manželka Johna Romera. A to mě teda šokuje, že já jsem si vlastně uvědomil, že Romero se... Jako co, já vím, že se rozvedl s tou Ralukou, jo. Ale co chudá Ralukka, jak tomu... Jako ta, co dělá? Zajímá někoho, co dělá Ralukka? Bude třeba taky režovat na... Ne, ale teda... víš co, počkej si na článek Polygonu. Nějaký, ten určitě vyjde. Ten bude primárně o tom. Já teda, jestli ještě můžu se tady... Oni dělají tyhle lidský příběhy. Vyspovídat ze svého takového jako záseku. Já vždycky, když si řekl Ralukka, tak jsem si bavil Arulko, což je ta země z Jagged Alliance 2, kterou dobýváš. Což je Brenda Bradwaite. Což je Brenda, ano. Ty vole, jako. Takže všechno to zapadá do sebe. Takže si to poskládáme. Počkejte. Brenda Bradwaite. Produkuje Jagged Alliance, kde pojmenovává zemi Arulko, což je přesmyčka Ralukka, čímž Johnu Romerovi dává signál Johne, vem si mě. Ne. John Romero v tu chvíli patrně ostříhán, takže nemá v sobě tu mužskou... Má ponytail. Tehdy, myslím. On měl to v období, že krátký. Kdy, no. Protože to podle mě udělala Ralukka. Když jí řekl, že se s ní rozejde, tak ona mu jako Samsonovi ostříhala ty vlasy. Oni byli v Rumunsku, prorodičího chytl tam vši. Já se snažím to zasadit do takových jako biblických, rozumíš, konotací. My tady si od začátku dneska, když doskonotujeme, ale co jsem chtěl říct, jo, že to mám radost, protože Brenda Bradwaite jako je přesně taková ta šedá eminence, takový žena s cigaretou, jak tomu řekl, jako herního průmyslu, protože ona, že my jsme se tady bavili o tom, co ona vlastně udělala, no, tak ona se motala kolem Wizardry, ona se motala kolem spousty věcí. To není, že se motala, jako, no, to je jako motala se tím, že to dělala. Že to umotala. Jako, že to umotala. A Tom Hall, teda, já musím říct, že to je jako snad první Kickstarter, který, no ne, že mě... Ne, že by se mi nelíbil Wasteland nebo ten Avalon, jako na to se všechno, nebo ten Schaefer, všechno, na to se všechno těším, jsem zvědavej. Ale Tom Hall, jako kdybych teď měl ty prachy, tak by, možná bych mohl převíst ze svého PayPalu rovnou na ten jeho, tak bych je dal Tom Hallovi, protože to je fakt člověk, který od Anachronu se mi tak, vždycky jsem si říkal, proč takový mozek, který stál za jako takovouhle hrou, nebo samozřejmě to nedělal sám, tak jako proč on už v tom biznisu jako není. Já bych hrozně rád věděl, co v tom mozku ještě je, no, jestli z toho jde něco vykutat. Jakoby, mě na tom připadají dvě zajímavé věci. Jako jednak, jako jak tam jakoby Romero je prostě úplně někde vzadu, prostě vůbec jako, přitom ta firma je de facto jako jeho, že jo? Nebo respektive je založená jim, jmenuje se Loot, jak se jmenuje? Loot Drop. Snížil. No, jasně. A od roku 2010, co jsem se díval na jejich stránky, tak udělali, mají tam perfektní, na tom Kickstarteru projektu je napsaný, jsme indie, budeme vždycky indie studio, odmítli jsme dvě nabídky na odkoupení prostě firmy a budeme dělat vždycky jenom ty nezávislý a indie prostě projekty a tak. A když se podíváte na jejich stránky, tak zjistíte, že za ty dva roky, co teda existují, jednak je jich asi 25, což mě připadá na indie studio poměrně dost. Oni dělali nějaký iPhone věci, ne? Ne, dělali Facebookové hry. Dělali Facebookové hry, udělali hru, to dělají Facebookovou hru pro Ubisoft a Google Plus hru pro Zingu. Mm-hmm. Takže jako úplně typický indie studio, prostě, jakých je po světě prostě stovky. Jo. Ale co jsem chtěl říct hlavně, já si myslím, že sice jako máš pravdu v tom, že Tom Hall je jako persona, jako který bych taky peníze prostě na hru jako z fleku dal, ale myslím si, že nemají šanci to sebrat. Jako. No mě to celý zavání, oni se tam ohánějí tím, že udělají, že old school RPGčko, což jednak teda je teď asi nějaká ta hrozná mánie, no, že se dělají old school RPGčka, že se hodně s tím vylezlo, ale hlavně, co mě tam fakt od toho odrazuje, je, že říkají, když sebereme $1 million nebo kolik, tak uděláme jednu hru. A když sebereme 1,9 milionů dolarů, tak uděláme dvě hry. O tom jsme se tady bavili jakoby minule, že prostě tohle, jako, že tohle stupňování prostě ty lidi jakoby odrazuje. Mě na tom spíš prostě vadí to, že jako je to fakt hraný jenom na ty jména, prostě na nic jiného. Jakoby to, no, RPG, když se podíváte na specifikaci té hry, tak tam fakt není nic zajímavého, nic prostě. To je úplně normální, z mýho pohledu, úplně normální RPGčko, fantasy, vole, se všema těma krávovinama, co prostě k tomu patří. A není tam fakt jako žádná
konkrétní věc. Žádná konkrétní věc, na který by se mohl pak chytit a říct, ha, ty vole, tady jste něco slibovali a neudělali jste to. Hele, a možná, že kdyby s tím vyšli, to jsou dvě možnosti, buď by, že by s tím vyšli třeba za půl roku, až už by měli nějaký asety a takhle, anebo... nebo prostě nějak jakoby upravili prostě ten Kickstarter tak, aby byl aspoň trošku konkrétní. Hele, jestli můžu navázat na Lukáše i na tebe zároveň. Já do Toma Hola jakoby mám, to je něco jako pro tebe, prostě třeba Harvey Smith, když to takhle přeženu, nebo Warren Spector. Jako pro mě je Tom Hall, protože Anarchonox miluju. Fakt jako to je pro mě možná spíš teda Tom Hall, to, co si myslíš, že je pro mě. Tak v tom případě si ale můžem pojít více. Ale akorát, že on udělal jenom prostě jednu jako zazářil. Ale prostě tu hru fakt jí mám rád, nehledně na to, že mě bavil i Rise of the Triad, že jo, což je prostě taky. Jo, tak to už mě bavilo, proč mi bylo 11. Já tak mě absolutně nechápu. Jo? Jako Tom Hall. Pro mě nikdy nebylo něco víc, než jako ta nadaný člověk, který umí zřejmě dělat relativně slušný hry, když se spojí s někým, kdo jako je mozek a vymyslí je. Jo, ale, a to jako, no počkej, on je ale designér. Jako. No, to je jedno. On jako, je prostě designér, on ty hry vymýšlel. A programátor. Jasně, když Commander Keenov je jako dobrý, Doom dobrý, všechno dobrý, ale... Ale Pavle, jo, jako já ti řeknu, já vůbec vlastně nevím, co tomu začal. Fakt pro mě je Anachronox natolik, jako já jsem na to tak fixovaný. Ta hra jako není jedna z mých, teda není jako na nějakým vrcholnýho žebříčku, prostě protože je rozbitá nebo prostě taková všelijaká. Ale jako je tak unikátní pro mě, že prostě kdybys mi řekl, že přivedl tady nějakého bezdomovce, řekl, tohle je Franta. Franta v Anachronoxu udělal textury. Takže Franto, pojď, udělej nějaký nový textury. Jako, takže tím jste, jako já jinak schápu. Jenže prostě problém je, že tady máš jakoby Frantu, který dělal Anachronox a on ti říká, dej mi $1,000,000 na to a já udělám jako úplně normální. Jenom jestli můžu pokračovat, tak já tam prostě skončil. Ty jsi říkal, že bys mu dal, já bych mu nedal. Proč? Protože udělali blbě ten kick... Ale nech si ty drdovský vtipy, ty jako jo? Ale to jak se tady takhle rozvalil, víš co, tak to... Počkej, Lukáš, já jenom chci dokončit, protože konkrétně, když chcou mega, což je hodně prostě na Kickstarter nebo obecně, tak mně prostě přijde debilní, že už dávno minimálně pár měsíců na té hře nedělají a aspoň nemají základ, nemají prostě název, nemají z toho aspoň nějaký artworky pořádný, obrázky, aspoň nějaký artworkový trailer za mega na Kickstarteru, to musí být, potom prostě takový všeobecný pindy o tom, co tam, jo, to je prostě horší než druhořadá tiskovka prostě o francouzského týmu, jako když ti pošlou popis svý hry a to k tomu mají většinou i obrázky a video strašný, jo. A víš co, Petře? Já s to úplně souhlasím, do posledního puníku. Já bych mu ty peníze, jakože bych o tom uvažoval. Já bych mu je chtěl dát, Nemůžu, protože nemám, ale za druhý, protože prostě ten Kickstarter projekt je úplně prostě... Tady bavíme čistě teoretický rovině. No, jako, bych někdy měl třeba... Já bych mu je chtěl dát, a bych mu je mohl dát, ale nedám mu je, protože ten Kickstarter mají blbě a mě strašně překvapuje, jsou to, když vemu ty tři, co jsou tam na tom videu, jako Romero, tady ta ženská, kterou já jsem opěvoval i v Levelu už několikrát, když jsem tam psal nějaký články, plus tomho, tak jsou to profíci, kteří jsou v té branži tak dlouho, mají tolik příkladů dobře udělaných Kickstarter kampaní. A oni pak prostě vylezou s něčím takovým jako... Je to líný. Je to líný. A tam je na tom videu je krásně vidět, že se jako kolem Kickstarteru utvořila klika jako těch, že jo, generačně stejně starých vývojářů, no, jasně, no. Který se poplácávají po zádech. To je, jestli tam mihne, ještě ten Avalon, že jo, ten se mihne v poslední době všude. A kdo tam je ještě? Noč tam je? Ten má takový vtipný výstup. Ten už mě teda, ty vole. Já už Noče nemůžu teda ani vidět, co přiznám. Ne, my jsme se o tom bavili dneska s Ulrikem. Ne ani tak Noč, ale to, jak prostě armáda těch fanatických, vole, indie lidí, cokoliv on vyplivne z huby. A poslední dobou jsou to teda strašný pindy. Tak oni hned, je to všude, prostě se o tom píše, protože jsme na Games o tom nepsali. Prostě já bych mu jako řekl, can you take it down a notch? Jo. Pořádnej Noč. Ano, skvělý anglický vtip, který tady ty burani prostě... To nebylo až tak dobrý. Takže, chcete k tomu ještě něco dodat? Jako... Nic, prostě, jako můžu říct, že mě fakt jako skoro i naštvalo, protože chci, aby tenhle člověk, tyhle dva lidi udělali hru. Fakt chci, aby to udělali.
Ale ten to mega prostě nevyberou tímhle, já tomu nevěřím. No nebo kdyby třeba udělali nějakou dobrou hru před 3 lety, že nebo 4 lety, a ne jako před, já nevím, kdy vyšla poslední jejich hra, kdy vyšla na Chronox, to je 2016. Ale tak o to nejde, Fargo taky neudělal žádnou dobrou hru vele 20 let. Ale dělal, aspoň nějaký hry jako dělal. Oni dělali taky všichni, ale a úspěšný, ty facebookové hry, co dělal třeba Romero starý s tou ženskou v té firmě předtím, tak jako byli úspěšní, jo, ale byly to prostě facebookové kraviny, které jako prostě... Byli takže vyberou prostě 2 mega a udělají 2 RPGčka pro Facebook a všichni budeme spokojení. To bych jako... Ne, já jako bych byl fakt ochotný se vsadit, že to prostě nevyberou. Já tak třeba už i podle tempa, kterým to tam nenabíhá ty peníze. Nehledě k tomu, jako, že jak jsem říkal na začátku, tady těch old school RPGček je tam poměrně hodně. No právě Obsidian to teďka vypálo nedávno. Je tam, to ještě vypalujou. Ještě jedu. Proto nechápu tu logiku, že oni prostě jednak, kdyby s tím počkali, připravili aspoň artworky pro Petra, aby prostě řekla Brenda, hele, Romero, umíš kreslit? Ne, tak něco namaluj. Ale v Anachronu jsem na začátku svoje načmárný paňáci, to prostě Tom Hall by zvládnul taky. A počkali by prostě 5 roku, měli by něco v uvozovkách hmatatelného a zároveň by jakoby ty lidi, kteří se teď vydali na Obsidianu, a to je ta stejná cílovka, prostě, hodně se to překrývá, tak by jako mohli zase jako sáhnout jim do peněženek. Třeba to bude Commander Keen RPG, to by bylo krásný. No, to teda Commander Keen ve světě Wizardry, ty vole. Ty bláho. Ke Commanderu Keenovi se v tomhle Fight Clubu nedostaneme, k Wizardry se možná dostaneme v závěru. Další novinka, která je tady uvedená, je XCOM FPS, což znamená taková ta střílejda, která měla být, jak všichni jsme ji viděli, byli jsme z toho rozpačití, někteří se tvářili, že se jim to hrozně líbí, že Petře? A to taky líbilo. Já jsem byl takovej... Pak jsme o té hře dlouho neslyšeli, teď nám vychází strategie XCOM a teď o ní zase slyšíme. Co se nám s tou věcí přihodilo? Údajně podle nějakého průzkumu prostě mezi hráči, který někdo nabonzoval Kotaku, to nějak tak předělávají na střílečku na third person. Moc jsem se tomu chtěl vyhnout, že jo. Z pohledu třetí osoby. Third person. Ahoj Karle. Proč máš na mě? Já jsem, protože kamera by byla ty ho máš nejradši, jo. Já Karla miluju, ty jo. Ne, má to být prostě střílečka z třetího pohledu, taktická, s možností prostě zadávat rozkazy těm svým minionům. Což si teda myslím, že paradoxně by tomu konceptu, aspoň z toho, co jsme viděli, by to dost pomohlo. To hlavní ale je, že, nebo na co se ptali prostě těch lidí v tom průzkumu, jestli by jako měli o tu hru zájem, kdyby nevyšla krabicově, kdyby to nebyla prostě klasická velká hra, ale spíš něco trošičku menšího za 30-20 babek ke stažení na PSN-ku nebo Xbox Live. To je to podstatné, což znamená, že... Že to šlo do prdava, ten že projekt. To jde do háje, no. Jako, že to třeba vyjde, jako to, ale to už to, jako ta hra od té chvíle, kdy se objevil první nějaký video, tak prostě jenom klesá v tom potenciálu, ale, který z toho jako začátku čišel. To podle mě původně byl ambiciozní, zajímavý, výtvarně velmi jako takovej, nebo stylově dělaný projekt, který pro mě osobně nejvíc jako mu ublížil. A tomu to fakt nerozumím. To bych hrozně rád tady seděl s nějakým prostě manažerem z 2K, který by mi to vysvětlil, jak to teda jako mysleli. Jakože vlastně to strašně šlo proti sobě, obě ty hry, nejenom protože to je FPS a že to je, klidně by mohli víc společně prostě, ale ty světy byly hrozně jiný, že jo, ten prostě, ta střívečka měla být taková 50-ková, mělo to prostě těžit z té jako McCarthyovský paranoji, která je naroubovaná prostě na teda nějaký mzáky a tak, mělo to být, ale já nevím, starý, jak se jmenuje, takový ty Outer Limits, že jo, ten původní seriál. No, oni tady tuto atmosféru vyvolali dobře, ale ta hratelnost byla taková jako divná. A každý pát to ale prostě jde proti tomu světu té strategie. No. Tím pádem jako se ty... Díky tomu, že ta strategie teďka teda má velký, tak teď to vychází hlavně, ale prostě vypadá, že bude prostě super, tak jakože to totálně sbírá jako nějaký potenciál prodejnosti podle mě, nebo zájmu o tu druhou věc, jo, že to strašně zastínilo. Sami sobě to je jak prostě Ludvík, který prostě založí si level a pak tím potopí Excalibur. A to je jako, jsem rád, že jsi zmínil toho Ludvíka. Protože to mimozřejmě, bavíme se o UFO. Vždycky dobré jako ve vyvolání nějakého jako super dojmu, jako, že to bude super. Bohužel neměl, a možná to ani neměl v záměru to domýšlet, neměl samotný ten produkt, ten obsah. A z toho, co jsem viděl, tu hru jsem viděl na 3 výstavách, nebo na, to je jedno, buď na 2 E3. Po každý to bylo něco trošku jiného. A
bylo naprosto zjevný, že oni prostě si udělali takovou tu základní ideu. Hmm. A místo, aby teda nejdřív udělali to maso té hry, jako ty základy, v duchu té idei, kterou měli na začátku. A pak teprve s tím šli ven, jo, protože až si vyzkoušeli, že ty základy fungují, tak oni udělali nějakou jako zeď, takovou tu přední, a za ní už nic neměli a pak teprve začali patlat prostě ten zbytek a evidentně prostě si s tím nevěděli rady. V jedné fázi, nevím, když jsme to viděli po druhý, tak to, že ho působilo jako hodně takticky, ve smyslu, že se budou posílat ty kolegové agenti někam, tak oni tam neměli ani dost drzosti, nebo já nevím, půdu sebezáchovy, aby třeba okopírovali nějaký Rainbow Six, jo, nebo něco takového, aby to fungovalo podobně. Předloni na E3? No. Loni jsem nebyl, předloni na E3, no. Jsem to viděl. No, no, no. A to vypadalo teda dost jako příšerně, vím, že to byla snad nejhůř jako hodnocená hra, jako vizuálně? Obecně, no i vizuálně to bylo dost divně. Jako, ale i celkově všichni z toho byli prostě hrozně rozpačení. Já někde na Games ještě byl můj článek a já jsem to byl takový, jakože nevím, jo. Tam třeba byly jako zajímavý nápady na tom, vím, že tam bylo takový to skoro až jakoby adventurní řešení těch soubojů, jako kdy si musel s jedním panáčkem udělat něco, aby ty si mohl udělat něco a ten souboj si takhle řešil a že tam měla být určitá míra volnost, takže tam byly zajímavé věci v tom, ale i to prostě, že to bylo úplně jiný než rok předtím, jako, a že to celý nesmělo no vlastně, nějak dohromady. No vlastně, potom, co to Martin viděl, že, tak my se tam dělali rozhovor no, s tím ze šéfem ještě, grafiků, no. Nevím, jestli to bylo, co jsme to dělali my dva. To muselo být asi rok potom. A následně asi měsíc poté, co jsme udělali ten rozhovor, tak šéf grafiků nebo nějaký ten hlavní designer tak tam odsaď odešel, že řekl, jako myju si ruce, tady tenhle ten projekt je opravdu, jako neřekl to takhle, ale bylo to celkem patrný ve sračkách a udělejte si s ním, co chcete. Takže to, co se s ním stalo, je, že se to změnilo na nějakou standardnější střílejdu. Podle mě možná jako to ve výsledku bude jako pro ten samotný projekt lepší. Blbý je, že to je prostě XCOM, jo. Takže jo, přece pro ten záchvěv toho potenciálu, jo, který tam na začátku byl, to škoda, no. Souhlasím, jo. Jako protože to dělají, to celkem vtipně srovnávali s I'm Alive. Ale on to sedí. Jak to klidně spíš srovnal s těma Brothers in Arms s tou Furious Four. Tam podle mě to jenom přejmenujou, bude se to. Jo, no, jasně, ale budou to směřovat na jakoby evidentně, že to bude možná free to play, že možná to bude prostě nějaká menší tak jako to ne, jako to hra pro 4 hráče, jo. Každopádně to nebude Brothers in Arms, to je hlavní, ale na I'm Alive to I Am Alive to sedí, protože tam to taky dělal Darkworks, se jmenoval ten tým. Nejdřív to měla být velká hra, všechno, pak prostě jim to sebrali a udělali z toho stažitelný titul, menší, docela jako ucházející, ale v podstatě blbej, skoro průměrnej. A tady to vypadá úplně stejně, sebrali to australskému týmu, dali to 2K Marin, jo, a zase udělali z toho menší jakoby stažitelný titul. Takže... Martine, hele, dvorní ekonome Games.cz. Když už se do takovéhle hry investovalo tolik peněz v rámci teda toho vývojářského studia a dají to jako stahovatelný, myslíš, že tam pořád je potenciál, že opravdu jako se jim to třeba zaplatí zpátky, nebo že tahle naděje, že to je to, co je živý vlastně v tom vývoji, v tom, aby to dotáhli? Ty bláho, na tohle asi jako nedokážu moc dobře odpovědět. Jako to já prostě nevím, kolik do toho nadspali peněz, jo, nebo no určitě ne málo, když jako, říkám, že jsme to viděli před dvěma lety, že jo. Ale v podstatě podle mě, když jakoby udělají stahovatelnou hru za nějakých prostě $15 jako a dej jim z toho prostě třeba 70% nebo 60% prostě, nebo toto, tak to jako v některých případech prostě a při některých prodejích určitě může být zajímavější, než vydat velkou hru, který se prostě prodá, já nevím, 200 tisíc nebo 300 tisíc, jako. Víš, že to prostě třeba v tomhletom ohledu prostě může dávat smysl, že spolehají na to, že toho prostě prodají víc a zároveň dostanou víc prostě z těch jednotlivých kopií, jo, jako, takže možná jako jo, ale vzhledem k tomu, jak dlouho tuhle tu hru konkrétně už dělají a kolikrát to předělávali, tyjo, tak to fakt nevím, jako zrovna tady bych na to asi nesázel moc. Ale je vidět, že pro spoustu týmů je to prostě tyhle ty stahovatelné věci, které už jsou jakoby dost ambiciozní, nejsou to takový ty klasický prostě plošinovka, kterou dělají 2-3 lidi, ale už je to jakoby věc, kterou dělá nějaký velký tým a přesto se jí prostě pořád vyplatí dělat na Xbla a další prostě platformy. Jako právě teď to tam měl taky tu novinku v dnešním scénáři, ty Brothers, že jo, prostě od Starbreeze. Jako. Takže to je vlastně takový podobný příklad, a nebo Double Fine, že jo, taky prostě docela velký už tým, jako poměrně jako, že jo, zkušenej a bohatý a dělá prostě tyhle ty hry a
prostě ty produkční náklady se jim evidentně vrací a ještě na tom vydělávají, takže jako proč ne? No. Já mám takový pocit, Petře, že na tyhle ty stahovatelné tituly na těch PSNkách a na XBLA mají hráči tendenci dívat se jako skrz prsty. Hmm. Proč si myslíš, že tam jako je k tomu taková nedůvěra nebo takový spíš odstup? Hmm. Jako to je spíš takový náš jako uzavřený pohled, že? Protože my chceme sami, aby vznikaly hodně ty velký jakoby ambiciozní projekty, že? Takže potom prostě na ty malé věci se díváme trošku jakoby s despektem, jo? A zvlášť tady u tohohle projektu je to logický, protože to měla být velká hra a ještě ke všemu to je prostě schovaný pod tou značkou XCOM, takže jakákoliv jakoby změna, prostě jaký zmenšení nebo jakoby ty zmatky a tak dále, tak prostě tu negativní hodnotu mají krát dva tady u tohle. Takže já se nemůžu se, ať už prostě chci dát férovou šanci jakýkoliv hře, tak se nemůžu v tomhle případě nikomu divit, že bude mít silně negativní předsudek k čemukoliv, co se s tím teďka stane. A bojím se, že i k tomu výsledku, který směřuje k tomu, že to prostě bude záchranářská akce, prostě 2K, tak aby z toho projektu, do kterého narvali prostě prachy, aby z toho aspoň pro boha něco bylo, když už se tolik proinvestoval. A tam zmáčkli takovýto tlačítko, jo. Zavolejte Levina, tyjo, a proto jako nic nevíme o novém Bioshocku. Ale, a to by mě zajímalo, změníš toho Levina, byť je tohle jiný prostě 2K, ale jsou to teda co dělají na Bioshocku, takže tam nějaká velmi vzdálená souvislost je, byť prostě ty studia podle mě nespolupracují nějak jako, možná jen tak jako letmo, ale že Levin, že jo, Irrational dělali prostě SWOT, fantastický, měli rozpracovanou nějakou zombie týmovou věc, Levin o tom týmovým nějakým hraní, taktickým teda týmovým, v podstatě jako singlovým, teda jako ten mulťák by tam byl asi jako teoreticky možný, ale myšleno teda tým, který ovládáš ty, tak o tom jako často mluví, lidi se na to i ptají, tady by se to přímo nabízelo nějaká souvislost ve smyslu, že jako buď zavolali Levinovi, nebo Levin zavolal jim a řekl jim pro boha, nebo cokoliv, jo. A vlastně už by mě třeba ani nepřekvapilo, kdyby zrovna, co oni jsou, no oni jsou vlastně Irrational zase, Boston, jo, 2K Boston, tak kdyby zrovna neměli co dělat, což není ten případ, tak jako klidně by to mohli vzít pod svoje křídla a tu hru nějakým způsobem prostě někam vynést, ale tak to teď není na pořadu dne, dokud nedoplácají ten svůj. To jako z ničeho nic, kdyby se tam bylo jméno někoho jako Levin, že, nebo nějakého jako kultovního studia, takže by pravděpodobně okamžitě prestiž té hry, která je teď dole, tak stoupla, jako neuvěřitelně. Jako myslím si, že tomu nedojde, protože by Levin ani nechtěl, podle mě by nechtěl ten člověk dělat záchranářský práce, kdyby to dostal, tak to prostě... Pozor, ale od Levina z týmu odešla spousta klíčových lidí před nedávným. Který jsou v 2K Marin, že? Hodně z nich, no, který jsou v 2K Marin. Levin, víš, co označil je takhle a vyslal, jako dělníky, udělejte z toho multiplayerovou nebo prostě takže týmovou. Takže Levin dělá hry jako tahovky, ty. Levin dělá hry. A co je vlastně s Bioshockem? No tam jako... To dělá 2K Levin. Že? 2K Levin? Počkej, takže 2K Levin. Ne, tak jako tam to taky tak nějak zaskřípalo, že jo, jako s tímhle s tou zprávou. Oni nějak jako oficiálně řekli, že jdou undercover teď jako na nějakou... No, teď jsou trošku, teď to, jsou jo? Undercover kvůli, zdá se, že kvůli mulťáku. Jako. Byly takový zvěsti, ale to jsou taky jedna paní povídala, jako víš co, to když prostě jeden člověk odejde z toho týmu, tak kdyby když prostě z firmy odejde jeden člověk, který... že on jich bylo poměrně dost. Byly tak 3-4, no, jasně. On si spalo své saky paky, takhle, což byl nějaký další. Ale Volevinovi je prostě známo, že on je jako dost absolutní v tom, co chce dělat. A prostě během té doby, co on dělá hry, tak tohle nebylo poprvé. To bylo prostě po prvním Bioshocku taky se zbalilo pár lidí. A odešlo právě a udělali... Tu Kejmery, to je jako... No to není úplně. V tom není podle mě... No jako... to, co říkal Petr, je, že možná už je teď hotová ta kampaň a dělají na multiplayeru. Což takže v tom říkám, ne, že v kampani už nepotřebuješ některý... Což říkám, že něco, co podle mě Levina teda musí, můj velmi osobní dojem z něj, ale v tom co ho musí strašně prudit, jako, protože... Jo, jako já si fakt myslím, že on je dost absolutní člověk v tom, jak chce, aby ta hra vypadala a hold to na některý lidi, který jsou třeba zvyklí víc na týmovou práci a tak dále, to hold na ně nepůsobí úplně nejlíp. Jako. Já nevím, třeba Levin je taková navenek mírnější verze Dana Vávry. Což ale není od věci, jako být takovej. Navenek mírnější jsem řekl, jinak jako ve skutečnosti, jak se zavřou ty dveře za posledním novinářem. Ale... Ne. Zatímco naopak Dany Beránek jako, říká, jako, tak co chlapci, jak ještě dneska, už si vymodoval ty záchody, ne, nevadí, dej si na čas, pořádně v klidu, nepospíchej. To už tak. To byl humor na závěr. Humot. Humot, no.
Poslední, zřejmě možná předposlední novinka, kterou tady máme, je, že vývojáři Starbreeze, to jsou ti chlapci, co udělali Riddicka a bohužel pak udělali Syndicate střílečku, tak začali pracovat na nové hře. A co je na tom zajímavého, je, že to nemá být střílečka, to znamená, jakoby nemá to být žánru, ve kterém oni se hodně prosadili s tím Riddickem a pak tak trošku pohořili v tom Syndicateu. A měla by to být v podstatě adventura, která se jmenuje Brothers A Tale of Two Sons, příběh dvou synů. Petře. Ale já než Petře něco, tak jako Black Hand tady má jako dobrou poznámku, protože už jsme se o nich tady někdy bavili a oni to nejsou úplně ty stejní lidi, co dělali Riddicka, že jo? No, tým k tomu určitě dospějeme. Okay. No, úplně nejsou, tam se to nějak vyměnilo samozřejmě, jo, ale prosím tě, je to taky, o té hře se nic moc neví, teda konkrétně, co to bude. Tam podstatná informace je, že se na tom podílí Josef Fares. Josef, možná se může číst vlastně Josef, protože on Jusuf. Je... Jusuf. Odkud jako Jusuf Kanto? Ne, Izrael, ne. On je ze Švédska. No, ale natočil, ale původně je to imigrant nějaký. A co natočil? To řekněte mi. Narodil se v Libanonu. Jo. Nic, nenatočil. Natočil. Já jsem se díval na IMDb a natočil nějaký krátkometrážní filmy. Jenže krátkometrážní filmy, které byly oceněný, jako které jsou oceňovaný. Co to tím podívám? Když on natočil Jala Jala? No. Teď na to koukám, aha. No a taky nějaký mala, vle. No jenže to jako není prostě nějaký... Takže se jmenuje příjmením? Fares. Jenže to není žádný hej, počkej, jako to je na tom právě to zajímavý, to, že jo? Jala. Počkej, co to znamená, to není hej, počkej, to je hej, neček, hej. Dobře. Ten se na tom podílí teda a zřejmě by do toho mohl vníst nějakou nečekaný vítr z nečekaných směrů. Ale... Má to být příběh o dvou synech, kteří hledají svého otce a podle obrázku asi jediného, který zatím z toho byl uveřejněný? Krátké videjko, jako, který musím říct, že má pěknou atmosféru. Díky hudbě. Mm-hmm. Díky hudbě. Jako, jo, protože já jsem nejdřív viděl to video, až pak se mi k tomu přiřadila ta informace, že to je Starbreeze. Že si říkám, že mě to dost překvapilo. Mm-hmm. No je to nečekaná změna, že jo? Nějaký filozofii. Je to nečekaná změna, navíc se spojili s 505 Games, což není prostě jako nějaký vysoký jako publisher. 404? No a Starbreeze doteďka dělali jako s velkýma firmama většinou, ať už to byla Sierra, čili Activision nebo EA, že jo, teďka. A spíš to vidím tak, jakože buď to se rozhodli oni, anebo k tomu byli donucení, protože si budeme povídat, Syndicate EA se tím taky nějak netajilo, nebyl úspěch ani komerční, že? Takže ten zájem jako s nima spolupracovat asi nebyl zas tak enormní už dál. Byl tam pravděpodobně ten důvod, proč Syndicate, nevím, jestli se tady o tom nebavili, ale zpátky k tomu, co psal Black Hand na tom chatu, tak úspěch Syndicateu nebyl, protože po Riddickovi od nich odešel tuším zakladatel Starbreezu, který evidentně to dost celý táhl, jak jako teda ideově, tak programátorsky nebo technologicky. Přesně tak, a to byl zásadně i ten hlavní problém, protože on se ten tým proměnil jakoby několikrát, odešlo spousta lidí po Darkness a tak dál. Každopádně ten člověk jakoby tam dělal v podstatě první, poslední, což pro ty... Něco jako Petr tady na Games. Tyhle, jsem chtěl dodat, což pro ty výsledné hry nebylo zas tak úplně dobrý. A to právě není jako Petr tady na Games. Sakra. Já odcházím. Ale já jsem teda... Si tady teď čtu, on natočil takový ten film z roku 2003, Cops, takový tu švédskou, to bylo super. No, to bylo strašně vtipný. Tady pán, ty vole, prostě... nějaký, vole, filmy, co vyhrávají nějaký švédský nezávislý, ty vole. Martin, potřebuje to komerci. To je komedie, ty vole, to by se ti líbilo, to je fakt vtipný, to je o policajtech v nějakým vesnice, kde není zločin. A tak chtějí zrušit jako tu celou tu prostě stanici. Tak oni začnou jako připravovat jako nějaký falešný jako ty... Cože? No, začal jsi vymýšlet. Lukáši, kašli na to. A je to fakt jako strašně takže štipný. Takže zpátky. Ne, ale je tam herec, co hrál Predátora, vole. Max von Sydow, jo? A vidíme, že naše odvážné palce, vole, sedmá pečeť, dáváme palec dolů, protože není to tak dobrý jako Predátor, ty vole. No, zpátky k tomu, jo, ta firma v podstatě, to máš jak s kapelama,
ze který odejdou všichni jako zakládající členové. Kromě zpěváka, který neumí nic jiného, než zpívat. Kromě zpěváka, který mu psali texty a vždycky mu jenom řekli, že přijde na koncert. Neuráží ty gány, ty vole. Je to Brčic. Naopak, vole. Neuráží ty mě gány, vole. Každopádně, já teda jako, takže jasně, humory jsou super. Teď je to jiná firma, proto jsem chtěl říct, jakože v zásadě to i dává teda, když si to řekneme takhle, tak to i dává smysl, protože ty lidi, co chtěli dělat takový ty příběhově jakoby obtěžkaný střílečky, příběhem obtěžkaný střílečky a s výbornou atmosférou mimochodem a podle nějakých jako zajímavých licencí, tak už jsou dávno v háji. Mm-hmm. A teď je to de facto jiná firma a jako tohle nevypadá špatně. Jako já nevím, co z toho vyleze a říkám si, jako když to není nějaký jenom, jako, že ten člověk evidentně není známé jméno ve filmařské branži. Takže to mezi odborníky filmovými. Mezi odborníky filmovými. Takže se na tom... Letní filmová škola ve Vlašimi. Mně to dává ten signál, že se na tom nepodílí, že tam není jenom připlácnutý, protože normálně tady ty velký jména filmový se plácají ke hrám pro to, aby prostě stopil marketing. No, zároveň v tom je ale docela riziko toho, že potom z toho bude interaktivní film. To je možný, jo. To je bohužel možný. Ale jak říkám, prostě... Protože to, co tady čtu, že jako tady Yusuf Fares by chtěl propojit hráče emocionálně s postavami během jejich putování interaktivní krajinou. Není to nějaký pseudonym Cage? To jsou taky ty pindy jako z tiskovek, jo. Na který není dobrý brát ohled, protože jsou to fakt pindy. Ale je to rozhodně titul, na který bychom se měli do budoucna soustředit. Souhlasím. A pojďme tady k poslední dávce jiných titulů, na které bychom se také mohli soustředit nebo měli. Na některé teď, na některé v budoucnu, ale vlastně všechno jsou to tituly, které už známe. Neuvěřitelné, které jsme už kdysi dávno hráli. Co? Třeba Last Express. No? To jsi z toho jako byl nadšený. Já jsem z toho nadšený. A proč? Protože to je unikátní hra prostě pro mě. Kterou udělal Jordan Mechner. Jordan Mechner. Hele, to je prostě hra, která, byla to slepá ulička prostě, jo. Protože produkce takový hry je strašně jakoby složitá, že jo. Oni to dělali tou rotoskopií, třeba Alois Nebel, něco podobného, se dělal stejně. Ale tý hře to dává unikátní vzhled. Navíc je to sice adventura, ale není to takový to klasický sebrat předmět, použít předmět, je to spíš... Kdy ono to vyšlo? 98? 7? 6? Tak 6 bych typoval, ale podívám se ti na Wiki, ať zjistíme, jakou mám. A bavíme se o tom, protože to vyšlo na iOSu, že to vyšlo 7. na iPad, 97 no. To vyšlo. A vlastně ta hra do dneška teda je stále stejně dobrá, stále stejně hezká, ale, co se týče grafiky. No. A hlavně, co si pamatuju, ta zhraní na PC, tak dost jako to podporuje to dotykové ovládání, že to není adventura jako siráckýho ražení. Je to, jak říkám, není to o předmětech používání, je to spíš jakoby o situační, jako jak se zachováš. Načasování, jak se zachováš v určitý situaci. Proto chápu, že spoustě lidí nemusí úplně vyhovat, protože to není klasická adventura. Proto taky jako často se dostaneš jako do různých záseků, protože můžeš podle toho, co uděláš nebo neuděláš ten nebo ten čas, tak prostě buď to pokračuješ dál, nepokračuješ vůbec, anebo pokračuješ do nějaký slepý uličky trošku, jo, což je sice blbý, ale vyvažuje to fakt, že to můžeš hrát, jakoby, můžeš tam zkoušet různý věci a vždycky se ti něco stane. I když jako chcípneš, tak je to nějaká situace, která je zajímavá a není to prostě 30krát ta samá smrt a game over. A jo, s každým dalším zahráním zase víš jako dvě nový souvislosti. No, jako Zlatý Last Express v tomhle tom oproti Zlatýmu Moupity Islandu. Že? No. Jo, a třeba jako proč já tu hru mám rád ze všeho nejvíce, jedna ze sekvencí, kdy prostě hraje tam hudba a ty prostě máš určitý čas a kdy jakoby hraješ, ale běží to v reálném čase, máš, teď nevím, jestli to byla půl hodina nebo 20 minut a něco tam můžeš udělat prostě, ale můžeš si klidně sednout a prostě jako poslouchat, že jo. A to mě přišlo v té době fakt úžasné. To je něco pro Lukáše. No jasně ne, já se hrozně těším, až si najdu čas,
a ten Last Express si pořádně zahraju, jakoby v nějaký týdle, ne asi dotykový, ale ono to, že ho vyšlo i na Gogu, to je Gogu, ano, inkarnaci, třeba. Protože já jsem tehdy hrál jenom dokola to demo, který prostě někde bylo a nikdy se ta hra ke mně nedostala pořádně a mě na tom do dneška fascinuje, jak to trčí, jako nejenom, že to je výborná adventura, poměrně unikátní a jako svým způsobem nezařaditelná, ale jako Mechner, to je prostě ten vývojář s tím vkusem, jako, že to je člověk, který má nějaký přehled v hudbě, v umění a takhle. A v té hře ne, že by tam spal prostě, hele, podívej Picasso, nebo podívej, tady hraje Smithsový kvartet. Jo. Ne, prostě ta hra je jako, ten námět je strašně vkusný, když to srovnáš jako příběh tohohle z toho. A teď neříkám srovnávat to s nějakou střívačkou, jo, ale s adventurama, ty vole. Jo. Prostě podíváš se na nějaký adventury německý, který se tváří jako Bůh ví jak napadnutě a jsou to prostě takový brakový kejče. A pak máš Last Express, což je hra, nebo ten námět, ten příběh, ten scénář obstojí ve srovnání, skoro bych řekl, dobře, ne úplně po filozofické stránce, ale prostě se jménem Růže, s takovýma věcma. Jo. To fakt jako už se dotýká úplně jiných levelů. No. Což je taky možná důvod, proč to, jestli se dobře pamatuju, byla poslední hra Jordana Mechnera předtím, než se vrátil s Princem z Perzie. I to je možný. Pak tady ještě máme několik dalších názvů her starších, které se tady vracejí, třeba Apes Exodus, Lare Loning, nebo jak se jmenuje ten pán, Loderunner? Tak se vlastně po 10 letech asi, nebo jak je to dlouho, no, to asi ne, 7 let, tak se vrací zase na scénu Wizardry Online nebo Karateka, ta se taky teď začíná předělávat. I když jako tam teda nejsem moc spokojen s tím, jak ta hra vypadá. Karateka? A už toho něco viděl? To vypadá pěkně vlastně. Fakt, jo. No asi 6 obrázků, protože a teda jako, ne takhle, když to bude dobrý, jako když to prostě se bude dobře dát, tak to překousnu, ale nelíbí se mi. Já se to jmenoval, to asi nejvíc těším na to Wizardry Online, protože vůbec nevím, co o toho mám čekat. No a proto se toho bojím částečně, protože jako Wizardry to je... Ale nebude to... No to bude hardcore docela, co? Dělají to jako ne, je to spíš o tom méně, teda bych povedl. Ta spojitost s tou původní sérií, mimochodem Brenda Brathwaite byla jako designérka osmičky, že jo, hlavní. Jen tak jako mimochodem, tak tam je společný jméno a to, že je to hardcore, jo, a nějaký prostě aluze na mechaniky z těch původních her, ale jinak je to onlineovka, jako, já bych úplně, ale jako a Ape Exodus je prostě to je jako dobrá zpráva, že jo, navíc to nebude jenom takový ten debilní jako HD remake, prostě zvedneme rozlišení textur, ale oni tu hru de facto budou podle musu dělat úplně znovu, jako znovu na novém engineu, jako. Paráda. Co vypadá divně ta karate, a bude to pěkný. Je to úplně jiný. Spousta staronových her, které se nám dostanou snad, doufujeme, brzy na počítače a zase ne až tak brzy, aby jsme do té doby si stihli zahrát třeba to UFO a Dishonored a aby jsme potom zase byli žízniví po nějakých titulech. Fotolo si ještě musíme pořádně zahrát. Fotolo. A to je pro novinkovou sekci tedy už všechno a přesuneme se na dotazy. Dotazy nám můžete posílat na e-mail podcast@games.cz anebo je volat na záznamníkové číslo, Martine, 226-258-505. A teď někdo říkal, teď někdo psal e-mail, že tam Lukáš řekl, že máte počkat na pípnutí, a to nepípne. Takže možná, že je to rozbitý. Říkám, hlavně ani nepípni. První dotaz, který nám přišel do e-mailu, je nepodepsaný. Chtěl bych se zeptat, jak vybíráte správnou odpověď. Losujete nebo vybere tu, která se vám nejvíce líbí? Losujeme. Tak já jako částečně přiznám barvu, jako je to oficiálně losování. Ale občas sobujeme. Je to losování. Já jsem teda losoval, pozor, já se tady odsedávám. Ne, počkej, tak mě to nech doříct. Nechám, je to losování, ale takový jako nestandardní, abyste... mám tam prostě na obrazovce ty, tak zavřu oči, kliknu prostě. Naprosto v pořádku. A když je to člověk, který vyhrál, minule, tak kliknu ještě jednou. A kdyby to mělo být podle toho, jak moc se nám líbí odpověď, tak by to muselo být jiný druh soutěží, třeba jako napište krátký příběh a tak podobně. Blbec blbý se ptá, proč již nevychází, aha, pardon, tak to je, vole, tady je to zase špatně zaformátovaný, tak ten nepodepsaný dotaz, jak jsem ho uvedl, tak ten byl od blbce blbého. Dobrý dotaz na to, že následující dotaz je od Kejze.
Proč již, a ten nás sleduje teď, ne? Keys tady, myslím, je na četu. Proč již nevychází tak často demoverze her? Z videa nepoznáme, jak hra prakticky funguje, a tedy musím věřit slibům vývojářů, že to bude takové, jak říkají. Sliby se často nenaplní a pak mohu jen koukat na zakoupenou hru. Jediná možnost, jak si hru vyzkoušet, je využít nelegální cestu. Tam je zase problém, že získám plnou hru a je pohodlné pokračovat v hraní a nekupovat si originál. Bojí se snad vývojáři zřejmě, že by hra neobstála, kdyby vyšlo demo? No, svýho času nechtěli vydávat třeba demo verze proto, aby tím varezový skupiny nezískali náskok jakoby pro... Nechráněný exáč. No. Nechráněný exáč, přesně tak. Druhá věc je, záleží to asi na tom, jak mají nastavený celý produkční proces. Jako většinou, jakoby, pak se to zmiňovalo v různých postmortemech. Prostě, jako třeba ta demo verze byla plánovaná, ale hold, prostě ta hra měla pevný datum vydání a nebyly na to zdroje, prostě jim to nevyšlo, jako jo, že jako nemohli vyčlenit třeba 2-3 lidi na to, aby dělali jenom na té demo verzi, protože ono to evidentně není úplně tak jako taky jednoduchý. Taky si všimni, že prostě dneska, když už vyjde demo, jako další problém, jako který si nezmínil, který si asi chtěl zmínit, je ten, že prostě u některých her se to dělá prostě blbě, že jo, jako když je to nějaká open world hra a takhle podobně, nějaká hodně složitá, ale... Jakoby všimni si, že prostě dema, který když už dneska prostě vyjdou, tak většinou jsou ty instalátory v podstatě ve velikosti plný hry, jo? Že oni tam jakoby dřív prostě vycházeli dema, který měli třeba, já nevím, 100 mega a plná hra měla 700 mega třeba tenkrát. A dávali jsme na to dívku tenkrát u levelu jako a bylo jich tyjo, prostě třeba 30 do měsíce. Jako. A prostě dneska vyjde demo na hru, která jakoby v plný verzi má 1,7 giga a to demo má taky 1,7 giga. Jako víš, že prostě je tam de facto to samý, akorát to nějakým způsobem zamknou a takhle, nebo já nevím prostě jakým způsobem, ale nechají tam asi ty asety všechny prostě stejný, co jsou v té plné hře, že už se s tím nikdo dneska prostě moc nepáře, tím, jak je prostě rychlý linky, že jo, a všechno takové. Jo, jakoby to, třeba na konzolích se to rozjelo. Těch demo verzí je víc, proto já si myslím, že tam ten důvod je v tom, že tam asi nepočítají s tím, že by to někdo nějak, jakoby, ten kód, který tam měl, aby ho zkoumali, jako nechráněný exáč, jak jsme se o tom bavili, že jo. Na konzolích tohle nikdo moc u těch konzolových demo verzí řešit nebude, na PCčku by se to řešilo. Teď se mi zdá, že ta situace se trošku zlepšuje, třeba teďka v posledních měsících. XCOM. Viz dema XCOMu na Steamu, je jich tam víc. Další teďka... věc, že dneska prostě mají ty PCčkové firmy právě možnost vydat to demo jenom přes Steam, že jo. Čímž je nějakým způsobem prostě chráněný, že jo. Jako mají nějaký prostě přehled o tom, prostě co se s tím děje, že jo, a kolik lidí to hraje, tak to má to třeba pro ně nějakou prostě zpětnou vazbu, že jo. Takže jako v tomhletom směru asi jako je to lepší, než to bylo třeba před rokem a půl, ale pořád jakoby, no. co se týče té možnosti toho vyzkoušení, to pořád rozbídá. No. Spousta lidí tady samozřejmě píše v chatu, že si to radši vyzkouší prostě s varezu nějakým způsobem a s tím, že prostě se nechtějí spálit, jako ne, že by si to stáli a dohrát. Jo, to já prostě chápu. Já to tak jako chápu, na druhou stranu si vlastně si říkám jako svůj vlastní příklad, byť jasně, mám přístup ke spoustě her, který si zahraju zadarmo skrz tu práci, a na druhou stranu prostě FTL jsem si koupil, protože jsem to jakoby viděl jenom někde, nebo prostě koupil jsem si a říkám si, jako Korea, který si musím dobře rozmýšlet, co si koupím, tak já vlastně ty hry všechny kupuju jakoby prostě v těch, já si na to počkám, jo? Že prostě mě, já taky, že tady říkají, já jsem se spálil za litr tady s Alanem Wakem nebo s ničím, mě by vlastně ani nenapadlo, jako asi bych si risknul koupit jako jednu hru ročně za plnou cenu. Druhá věc je, ale prostě třeba Alana Wakea nebo u tohohle typu her bys to podle mě stejně z dema nepoznal, jako, že je ta hra blbá. No, nebo že ti nevyhovuje. Není. Já třeba, ale, že ti nevyhovuje. Ale to, že ti nevyhovuje, prostě, a to, že je to nuda, prostě podle mě, teda, jako, tak to jsem zjistil třeba v půlce hry. Jako. Rozhodně mě to takhle nepřipadalo na začátku. Jako, na začátku jsem byl z toho nadšený. Kdybych viděl to demo, tak si to stejně koupím. Ono je v tom riziko, že jo? Teď, jak vyšlo to demo na XCOM, tak hodně lidi se nechávali slyšet, že to není tak dobrý. Jako, protože je to ten tutoriál. Já nevím, co tam bylo v tom. Úplně ten první dvě mise. No, to je prostě další věc. Proč by to jakoby dělali, že jo, když jako to riziko, že tím jakoby u těch známých her, který prostě mají jakoby prachy na marketing a prostě velký hype, tak proč by to demo vydávali, když jako de facto jim to nemůže přinést nic moc pozitivního, spíš to riziko, že to přinese něco negativního. A tak stává se přece to, že to demo vyjde až po vydání hry, třeba taky jako to na dělaj, podpoření. Taky to dělaj, třeba v Spec Ops taky jako s tím demem si trošku naběhli. Že jo, jako. No ty si naběhli extrémně. Jako. Jo, a prostě jsou hry, u kterých jako
já třeba ty vyváře i chápu, jsou hry, kde oni ví, že když ten, když tomu člověku dají celou tu hru, celý ten zážitek, tak je to bude bavit, ale neumějí vybrat třeba ty mise tak, aby, že z těch dvou misí ten člověk prostě nepozná, o čem to je, jo. A na druhou, já teda osobně demo nepotřebuju, jako, přestože chápu naprosto, že spousta lidí potřebuje, já si myslím, že vzhledem k tomu, kolik dneska vychází videí, jakoby materiálů z těch her, tak já dokážu jakoby poznat. No to byla sám ta moje pointa, že jestli už jsme prostě ten náš skill, rozumíš, Petře, je takovej jako na tak vysoký úrovni. No jasný, ale víš co, Posledně, když jsem si koupil hru, kdy jsem těch peněz litoval, byl Max Payne 2 a to bylo prostě jako fakt přešlap, jo. Ale od té doby jako já si a hry si prostě kupuju. Jako. No, jako skill, tak prostě to jsou lidi, kteří taky těch her hrajou. Ale s proměnutím, tak už taky ví, co chtějí. Ne? Zakončím to jenom, Treyarch psal, kde jsou ty časy, kdy byly pro demo samostatný jako mise, jako speciálně jenom pro demo. Jsem chtěl říct, že to dřív vycházelo poměrně často, že vzali nějakou misi, kterou nepoužili v plný verzi a prostě hodili ji do dema. Byl to takový jakoby zároveň ukázka ze hry, zároveň takový bonusový obsah, jasně, který pro tebe měl význam, i když tu hru jakoby vlastnil, že to bylo, jasně, super. No. Jagged Alliance 2 si vybavím. Tak, můžu už teda chatový dotazy číst, Pavle? První vám napsal, co si, který píše, že nejmenovaná firma, to tady jsme nedělali tu reklamu, když jsme tady dneska měli tu veřejnoprávní jako vsuvku, firma počítačová začala rozdávat ultrabooky k Xboxu 360. Dá se to podle vás brát jako vyklízení skladu před oznámením X720? To spíš... jsou to ty... Jakoby to je v Čechách nějaká? Naše, no, Česká. Nedá. Ne, určitě ne. To je prostě jenom domluvená akce. Že? To je prostě stejně, jako se dával Xbox k sekačkám od Mountfieldu a já nevím, k čemu ještě, prostě všemu, že jo. To je prostě snaha o rozšíření. A jak to mě jako Xbox se kačka, on mám si jako, vrčí to stejně. To je tak dva roky, to je tak dva roky, jako nepamatujete si to, dávali jakoby ke každému nákupu za nějakou částku dávali Xbox. A loni bylo před Vánocem a tuším taky něco podobného, ne s Mountfieldem, ale zase s někým jiným. No, tak prostě to byly ty zprávy, že nešťastní, když se lidi spletli tu sekačku s tím ovladačem, že jo? Pak z toho byly ty nehody, že jo? Ale noob, hraje od vás někdo z redakce multiplayerové hry? Koupil jsem si premium až to mě, že tam nedávají nový obsah v podobě nových zbraní, přitom to dříve slibovali. Nevím, jako Battlefield. Jo, Battlefield, OK. No, ale zrovna hraje Armored Kill na recenzi. Trošku se to zkomplikovalo kvůli nějakým věcem, ale recenze bude. A jakoby, jestli má na mysli takový to pravidelný přidávání třeba jednou týdně nebo dvakrát týdně, třeba v těch jakoby, tady přes ty jako větší DLCčka, které jsou toho součástí, tak tam jakoby, nechci kecat, ale mám pocit, že tam nějaký nový jako zbraně a tak podobné věci byly teda. Já tady s dovolením jenom ještě ukradnu vtip Minžovi, který to bys mohli dát, kdyby prodávali sekačku s písíčkem, jako že by mohli seká se to stejně. Tak, můžu dál? Jo. Heavy porn. Nemáte nějaký tip na hru hratelnou během únavy z nemoci? Teď nastupuje nějaká chřipková vlna taková. Aha. Nachlazení vlna taky, všichni jsou tak chcípaní. Nějakou, ve který by bylo hodně teplo, co? Fotolo. No. A skočit ke hvězdě, tam se ohřeješ. Myslím, že fotolo je... Mně se jako já teda úplně přesně nevím, co je fotolo, já jsem to jako nepochopil prostě z těch tweetů a takhle, ale nehraje tam počkej to si asi na naší video, takže jako mě to nezajímá, ale mě jako při nemoci vždycky vyhovovaly takový ty třeba prostě fotbalový manažer, jako prostě taková, víš, jako hra, u který nemusím moc... Jako víš, klikám, co jo, ale ty mě vracíš jako... k mýmu evergreenu, když jsem hrál takový ten fotbalový manažer skotský fotbalový ligy, který byl svěděvaný v ASCII grafice a měl jsem chřipku a pak se mi potom fakt zdálo, že jsem nemohl usnout a vyhnat ty symboly, jak se honí za tlutečkou. Nebo takový, jako byl bych opatrný na hru, která je hodně třeba repetitivní. A nebo i třeba fotbalový hry, nebo takhle. Jako když jsem nemocný, nemusím nad tím přemýšlet, tomu si hraju, tak to mě jako... Adventuru. Jsem podle mě hrál jako hodně. Když já bych hrál adventuru, nějakou takovou míru milovnější adventuru. Ty bláze, jako, hlava za chvíli. Já nemocný moc nebývám, když jsem jednou za čas nemocný, tak jsem nemocný, takže nejsem schopný jako ani hrát, takže... Já si jako nespomínám, když jsem byl nemocný, když jsem ležel. Nedoporučuji 3D věci, jako System Shock, když jsem hrál první s horečkou, peklo. Miro, nemáte někdy strach vracet se ke starším hrám, protože když si je zahrajete bez růžových brejlí, zničíte si vzpomínky či kladný názor na hru? Strach ne, ale děje se mi to docela často, když si zapomínám něco starého. Jako ty vzpomínky mi to nezničí, že jo? Vzpomínky zůstanou. Jako akorát jí přestanu hrát, když zjistím, že už to, jako, že to není to, co jsem čekal. Jo, to se mi děje pravidelně s Ultimou, tohle, no. A taky tak nějak, to, jako... Jo, akorát to přestanu hrát, ale jako...
furt tam je to, co jsem s tím zažil. V tom kickstarterovském videu to Toma Hola, tý brandy, tak tam ta brenda z ničeho nic vytáhla ultimu nějakou. Mapu. Mapu, jakože kdysi se dávali ke hrám do krabic mapy, nebo co, já jsem na to koukal úplně jako, a co to sem cpeš do toho videa? No jako starý dobrý časy, no. Ty, tak ať udělají retro pořád. Brnká prostě na strunu pamětníků. Retro jede, no. Nikdo nešát. Jo. Tak, hele, když už jsme u těch retro strun, ticho tam, vizády jsou super. A ta je taky super. Mm-mm. A teď pozor, jestli je super, se nás ptá Hub 3, teda neptá se, jestli je super, ale ptá se, co vy a série Might and Magic, popřípadě Heroes of Might and Magic. Máte nějaký oblíbený nebo nenáviděný kousky? Můžu začít, než to vymyslíte? Já to řeknu rychle. Tak to řekni rychle. Já k té sérii nemám žádný vztah. A jako hrál jsem, hodně jsem hrál dvojku. Tu jsem hrál Heroesy, hodně, tak Heroesy, to bavilo. Heroesy. Ale jinak k té sérii od té doby jako... Mě. Já jsem na tom stejně jako Petr, jo. Ty první Heroesy mě hrozně bavily a ty dungeony, co byly předtím, tak všechny jsem zkoušel, ale nějak... Nevím, myslím, že mě štvala hrozně grafika na tom, že se mi nelíbila, jako ani na dobový poměry mi nepřišla nějak jako zajímavá. Mě to přišlo lame strašně, já jako k té sérii mám strašně ambivalentní vztah, protože... Jako sedmička to byl ten Dark Savant, nebo jak se to jmenovalo? Ne, to jsou Wizardry. To jsou Wizardry. Sedmička, ty nejlepší, jo. Ale chci říct, že Might and Magic svět mi přijde strašně jakoby... Omlouvám se, fanoušku, myslím to jako nějak teď jako nechci vás urážet, ale přijde mi hlou, jako je fakt jako nesympatická, taková ta fantazie, jako co je mi strašně jako, sympatická. Ale druhý Heroesy jsou zároveň nejlepší Heroesy, teda kromě King's Bounty, tý nový, která je lepší než všechny Heroesy dohromady. A druhý Heroesy jsou úplně geniální. Jako, takže jsou jsem rozkošný, nechtěně hrál všichni, to nejlepší. Jo, všichni se shodneme. Já měl vždycky rád... Že nás teď nenávidí kompletně celá Might and Magic komunita. Já jako tady. Bych si to nějak ještě vylepšil. Podejte si ruce z Gothic komunitou. Já místo jako Heroesů, já jsem měl radši Warlords teda. To je něco no, ty byli boží, ale... Jo, ale tak, ale vždycky jsem měl radši Warlords. Ale Warlords vždycky hrávali divní lidi ve třídě. To byla spíš takový to... No, přesně to sedí, jo. Ne, Warlordi byli... Vždycky vyšel nový Warlords a dostal to smolík, jo. Warlords byl, to byly ty fakt jako divný lidi. Co do mě, ty vole, když já do tebe ne. Já mám pocit, že jako Warlordi byli takový víc jako na přemýšlení, než ty Might and Magic. No, hele, Warlords jsou podle mě ekvivalent Linuxu, jako. No. Dwarf Fortress, ty jo. Ty vole, no, tak to už je úplně náruga. To už mi tady přidáváte nechtěně vlastnosti, který jsem nikdy neměl, vole, prostě na přemýšlení, vole. Takový, hele, tady si nasaď, udělal jsem s tebe redhead, vole. Tak, a budeme pokračovat trošku dál. Tak, Johnny. Co říká Drda na hru Terra online? A Johnny tady má připomínku, jestli jsme jako ji nějak neopomněli, tuto hru, tak nevím, co říká Drda, ale klidně... Možná by bylo dobrý zeptat se vám přes Twitter, no, kdybys... Klidně, ideálně. A myslím, že to nehrál, že jo, Terra? Ne. A já jinak si nasypu popel na hlavu, že to je přesně ten případ, jak jsme říkali, že recenzovat onlineovky je mor, protože já jsem to tehdy rozehrál někdy v létě. Hrál jsem to měsíc, skutečně velmi intenzivně. Mám v podstatě tu recenzi z poloviny napsanou. Ale pak si řekl, že nebudeš psát recenze. Ale byla, ne, byla jí... To je, ano, to je totiž poslední recenze, kterou jsem Petrovi řekl, že ji napíšu. Jako. Byla jí, jako kolem Gamescomu prostě byla taková, jako najednou se byla velká šance, že to Lukáš fakt jako protože dodělá. Protože on to začal psát, že jo? Začal to psát. Jenže přišel Gamescom, že jo? A pak to prostě chcí. Přišel Gamescom a ten chcí plomit. Gamescom? Ne, ale... Ne. Ne, počkej, to bylo ještě v Lipsku, no, kde to bylo? Ale ještě se k tomu určitě dostanu, Johnny. Snad to dobře dopadne. Snad to dobře dopadne, tak. Co si se ptá, jestli by mohl Dan zrecenzovat Call of Duty nebo novýho medala? Asi mohl, věď. Záleží, nevím, jestli bude mít čas. Ale jako musel... asi by mohl, protože... Musel by mít upřímně, čas. Není zas tak moc kandidátů, kteří se do toho hrnuli. Tak, ale víte, že třeba Dan dělá něco jiného taky ještě. No. Tabák, proč dáváte tak málo prostoru v podcastech sportovním nebo závodním hrám a bavíte se furt o vesmíru nebo RPG? Já tak nechápu. Jako já, tak jdem se bavit o FIFA. Pojďte se bavit kuci o FIFA. Okay. Já zrovna jsem... Na kafe. My jsme hráli teď fotbále s Pavlem tady jako... A nebo o pesu, že jo? Psa zrovna hraju. Ne, tak jsem tu YouTube. Ale jako tabáku, co myslíš? Jako? Psa hraju. Co myslíš? Zkus se zamyslet. Jako. Pes, pesu. Ne, ale vy byste se mohli učit, já bych se s váma pobal o hokej, kdybych ho hrál, jenže já prostě nemám doma konzoli. No. No, takže tady máš tabáku důvod. Děláme speciál. Máme rádi vesmír a máme rádi RPG, to je jako ten důvod. No. No a poslední otázka je taková povšechná varianta na něco, na co se nás občas lidi ptají. Uživatel se totiž ptá, co vás drží u psaní o hrách. Hry, komunita nebo účet na Kajmanech? Jo, no tak komunita. Jedno z naše komunity. Ta, rozhodně. Já, dobře, shodneme, tak komunitu přeskočíme. To bylo krásný. Tak určitě. Ta komunita je taková jako lepidlo, víš. Ano, se to přepět. Slepý ty
podcasty. Jako no. Musím se přijat. Jako... Co nás drží u psaní? O hrách mě, hry. Asi jako dává to takový trošku smysl, že ty hry asi v tom budou figurovat krapet. Ale jako já jak moc ty recenze jakoby nepíšu, protože na ně nemám čas, když jsem teďka smolil tu FIFU asi v 4:30 ráno. Musím si přiznat, že mě to bavilo. Přes pokročilo hodně. Jako bavilo mě to i psát prostě. Jako fakt po dlouhý době jsem měl chuť to napsat. No, kdyby se odhlídlo toho psaní o hrách, tak mě na hrách jako baví ta možnost dělat nějaký ty reportážní nebo publicistické věci, jako jsou rozhovory, a, nebo se dívat pod pokličku tomu vývoji a tak dále, protože mám pocit, že to má jako velký smysl a tečka. A uživatel teďka tady ještě doplně radši tu tvůrčí činnost, tak jako jasně, no, je to tvůrčí činnost, kterou dělám dlouho, tak už asi není od věci se jí venovat. Samozřejmě už na Kajmanech, tak si platíme z něčeho jiného. Z těch donate programů samozřejmě. No. To je všechno. Z prodejů Alba. To je všechno, máme takového Kajmana. My jsme nahekovali no, prodejní automaty na lístky. Jo, a to je všechno, co se dotazů týče v chatu. Takže děkujeme vám za hezké dotazy. Doufám, že naše odpovědi vás uspokojily. Teď je tady soutěž. Minule jsme se ptali, co vypadá vás prasat na zabijačce v lokalitě, kde žije Petr Poláček. Správná odpověď byla epické meče. Tuším, že dokonce 3 epické meče. A odpověděl správně a vylosován byl Petr Leština tady z Prahy. A ten tím pádem vyhrává... Machinárium a samorost. A samorost. A lístky na MHD. A lístky na MHD. Hele, Petře... Počkej, kdo slíbil ty lístky? Já jsem hral v té svatební tombole, když tak... Petře Leštino, možná, když jsi takhle z Prahy, z pětky, tak to jsi vlastně daleko tady od redakce, tak si na začátku podcastu slyšel, jak dlouho někdy trvá, než se ty výhry pošlou, tak možná nebude od věci napsat na ten e-mail podcast@games.cz a domluvit se s Petrem nebo s Martinem, že by si tady to pospícháš. Kdyby si měl cestu kol Václaváku, tak by to určitě helflo. Teda jako. A nová soutěž bude o Career Comment pro PC a já, pro ne, Xbox 360. Já tady mám Xboxovou krabičku, můžete si vybrat. Jo? Aha, takže vyberte si platformu, na jaké chcete rozjet z Career Commenta, pak když vyhrajete. Ta hra vyšla předevčírem, nebo jak to je? U nás vyšla v pátek. V pátek, takže tyjo, to je čerstvá novinka od Bohemia Interactive a vyhraje ten, kdo správně odpoví na otázku, jaké hry hrála Alžběta Havlová v 6 nedělí. A... Děkujeme, že tam vypadáme jak banda Černochů. Jako to je jenom, jak se ti zdá, jak je to na... 3 Černoši v tunelu? Posaď se ještě. Já testuji obraz. Takže opakuji, jaké hry hrála Alžběta Havlová, náš host z Radiožurnálu na začátku tohoto Fight Clubu v 6 nedělí. Odpovídejte na e-mail podcast@games.cz a příští týden z dobrých odpovědí, ze správných odpovědí Petr jednu vylosuje a ten člověk vyhraje teda Career Commenda buď pro Xbox 360 nebo pro PC. Pokud už nevyhrá Machinarium. Co? Pokud už nevyhrá Machinarium. Že? Protože pak ho Petr přelosuje. Proto zavře oči a vylosuje někoho jiný. Jako... Jak dlouhý je ten timeout, než člověk může vyhrát po druhé? Ne, další už je v pohodě, já jenom nechci, aby prostě vyhrál dvakrát po sobě, je to takový jako, ne, prostě mi to přijde. Je tam takový cooldown prostě jako fonář. Jo, prostě cooldown. Smakey může taky soutěžit, protože by nemohl doprčit. A... Cože to na Eurogame dostalo 6, u nás to dostane... Nadprůměrná hra? U nás to dostane... Kolik? 7. Vidíš. A nová soutěžní otázka zní, kolik na Games dostane Career Comment? Já jsem mohl kecat. Ha. No právě. To teď nikdo neví. Ne, platí samozřejmě ta s tou Alžbětou. A to by bylo pro Fight Club 98 všechno, takže se, pánové, rozloučíme. Martin musí utíkat na autobus. Čau, utíkej. Čau. Petr, ten musí utíkat k práci. Čau. Já jdu na tu poštu. Já, aha. To je taky práce. Pro lístky na Anatemu. A pro lístky na Anatemu. A já musím utíkat k XCOMu. Mějte se hezky, ale ještě neodcházejte, protože Lukáš Grigar se s vámi rozloučí 98. pravidlem klubu rváčů, které zní... Pozor na modré pipinky.